Dobré dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. Prosím, aby se zastupitelé přihlásili do hlasovacích zařízení a usedli k jednacím stolům. Dobré dopoledne, vážené zastupitelky a vážení zastupitelé. Vítám zde zástupce médií, vítám zde přítomné občany. Zahajuji 13. zasedání zastupitelstva města Ústí nad Labem. V tuto chvíli je přítomno 26 zastupitelů. Řádně se omluvili pan Pavel Dufek, paní doktora Elona Teichnerová, pan magistr Václav Pěkný, pan inženýr Radim Zura, pan Martin Hosenblas a pan inženýr Zikmund. V tuto chvíli přistoupíme k určení ověřovatelů zápisu. Já bych poprosila paní magistru Janu Hajkovou. A souhlasíte, děkuji. A pana bakaláře Martina Matu, ověřovatelem zápisu, děkuji. Zapisovatelkou určuji paní Kateřinu Bartákovou. Přistoupíme ke schválení návrhové komise. Navrhuji jako předsedkyni paní magistru Marii Čápovou. Souhlasíte? Děkuji. Pana doktora Jiřího Madara. Děkuji. Paní magistru Renatu Zrníkovou. Děkuji. Pana Františka Minárika. Děkuji. A pana inženýra Libora Turka. Děkuji. Máte někdo návrh na doplnění komise? Není tomu tak. Prosím, budeme hlasovat o schválení návrhové komise. Hlasujeme nyní. Návrhová komise byla schválená. Prosím, budeme hlasovat o schválení předloženého programu, který vám byl zaslán. Máte někdo návrh na doplnění programu? Pan Hrouda, prosím. Já bych navrhoval, dobrý den, doplnit na konec programu bod různé. Děkuji. Budeme tedy hlasovat o návrhu doplněného programu o bod různé. Prosím, budeme hlasovat o návrhu doplněného programu. Hlasujeme nyní. Návrh na doplnění programu obod různé byl schválen. Dále bych vás chtěla informovat, že na stole máte novou přílohu k bodu číslo 5 a doplněné znění k bodu číslo 7. V kolovadle máte možnost k nahlédnutí k materiálům 1, 3, 5 a 6. Jsou u slečny Puchrové. Pozvánka na dnešní jednání zastupitelstva města byla zveřejněna v úterý 9.8.2016. Materiály na dnešní jednání byly zveřejněny na internetu dne 10.8.2016. Dnešní jednání zastupitelstva města je přenášeno na internetových stránkách města Ústí nad Labem a je pořizován zvukový záznam. Nyní máme na stole bod číslo 1 dnešního jednání. Jedná se o předložení monitorovací zprávy o zajištění udržitelnosti projektu Lanová dráha na Větruši
z podmínek poskytovatele dotace vyplývá povinnost v rámci udržení projektu nebo udržení této akce předkládat každoročně monitorovací zprávy. Udržitelnost skončila dne 25.7.2016, čili jedná se o poslední monitorovací zprávu. Prosím, pan Ocidiálek s technickou. Prosím, paní primátorko, nechte schválit program. Takže se omlouvám, vrátíme se zpátky, budeme hlasovat o schválení programu tak, jak bylo navrženo v doplněném znění. Budeme hlasovat, prosím, hlasujme nyní. Děkuji. Pro 28, proti nikdo, zdržel se nikdo. Program byl v tuto chvíli schválen, omlouvám se. Bodem číslo 1, tak jak jsem nastínila, je předložení monitorovací zprávy v rámci udržitelnosti projektu. Prosím, máte nějaké dotazy nebo připomínky? Pan Dadoč. Dobrý den všem, děkuji za slovo. Já jen velmi krátce. Tahle akce z evropských peněz se blíží ke konci ve smyslu udržitelnosti a mně přijde, že by teďko bylo dobré, až ta udržitelnost, až nám teda ROP potvrdí, že udržitelnost skončila, že by bylo dobré, aby město začalo jednat s vlastníkem obchodního centra Forum a s vlastníkem hotelu Větruše o tom, aby se podíleli na úhradě nákladů spojené s provozováním lanovky, protože mi připadá zřejmé, že oba tyhle komerční subjekty mají nějaký prospěch z té lanovky. A to říkám jenom proto, že tady budu předkládat proti usnesení, respektive doplnění toho usnesení, aby zastupitelstvo uložilo paní primátorce jednat právě s těmito dvěma vlastníky o této věci. Děkuji. Já děkuji. Tento bod se týká schválení monitorovací zprávy, ale za podnět a připomínku děkuji. Máte ještě někdo nějaké dotazy, připomínky k tomuto bodu? Já poprosím pana Daduče, aby předložil svůj protinávrh, protože jste říkal, že budete předkládat protinávrh písemně předsedovi návrhové komise. Takže pokud se nehlásí nikdo z řad zastupitelů, prosím, pan Madár. Já jsem ještě chtěl reagovat i na pana Daduče, protože vím od pana Duvka, že probíhají jednání s krajským úřadem a s krajem o zařazení lanové dráhy do integrovaného dopravního systému, takže tam se uvidí, jaký bude podíl teda, nebo jestli bude podíl kraje na lanové dráze. Děkuji, pan Turek. Dobré ráno, děkuji za slovo. Já jsem jenom chtěl tady k tomu bodu doplnit, že samozřejmě představenstvo společnosti Dopravní podnik jako provozovatel lanové dráhy se touhle problematikou zabývá. To, co říká pan doktor Madar, je pravda. Jednání na kraji o zařazení lanové dráhy do IDS probíhají. Podle mých posledních informací nevím, jestli k nějakému výsledku se dobereme příští rok, ale nevypadá to. A já bych jenom k tomu návrhu na usnesení pana Daduče, pana zastupitele Daduče, doplnil, abychom o to nemuseli hlasovat, abychom to zachovali v tom formátu, jak to je v tom materiálu, že by
bylo třeba v zápise, že by tohle jednání si vzal na bedra dopravní podnik, který to stejně plánuje, který to má vlastně i představenstvem uložené, a nemuseli bychom to doplňovat, tady to usnesení, a my potom samozřejmě, když tak k tomu přizvem i zástupce města, a myslím, že ten efekt bude stejný. Děkuji. Prosím, ještě někdo z řad zastupitelů k tomuto materiálu? Nikdo se nehlásí, prosím, někdo z řad občanů? Pan Blažej na balkoně. Dobré dopoledne. Já bych chtěl jednak požádat o to, aby příště, když se bude schvalovat nějaká monitorovačka, tak jestli by na internetu mohly být i přílohy té monitorovačky, protože já vím, že jich je tam poměrně dost, ale myslím si, že třeba ty, které se týkají publicity, dodržení těch podmínek publicity, takže by minimálně část veřejnosti zajímaly. A zároveň bych chtěl požádat o to, jestli by ta monitorovačka mohla projít nějakou korekcí, protože přeci jenom to bude číst docela dost lidí, je to závěrečná monitorovací zpráva a je ostuda, že tam jsou gramatické i stylistické chyby. Děkuju. Tak nyní to závěrečná monitorovací zpráva, je to monitorovací zpráva, přílohy, které jsou součástí této zprávy, ve chvíli, kdy ji teprve schvalujeme, budou vytvořeny. Já si myslím, že co se týká publicity, když si dáte do vyhledávače Ladová dráha Větruše, tak si relevantní údaje najdete. Nicméně pokud na tom trváte a dotážete se, tak vám možná někdo odkazy z odboru strategického rozvoje pošle. Není to standardní, abychom dávali veškeré přílohy, jako se týká čestných prohlášení, na internet. Prosím, někdo z řad občanů k dotazu. Pan Daduč měl tedy protinávrh. Prosím o přečtení protinávrhu. Tak, návrh na usnesení v bodě A vše zůstává, bod B se doplňuje o bod B1, jednat s vlastníky OC Forum a hotelu Větruše s cílem zajistit jejich podíl na úhradě nákladů spojených s provozováním lanové dráhy na Větruši. Děkuji. Prosím, budeme hlasovat o tomto protinávrhu. Hlasujme nyní. Protinávrh nebyl přijat, pro 7, proti nikdo, zdrželo se 21. Prosím, budeme hlasovat o návrhu na usnesení, tak jak je předloženo v materiále. Prosím, hlasujme nyní. Návrh byl přijat, pro 26, proti nikdo, zdrželi se 2. Bodem číslo 2 je pověření k administrativním úkonům potřebným k realizaci již schválených projektů s naším financováním. V usnesení máte vyjmenovány projekty, kterých se to týká. Jedná se o projekty, které jste již schvalovali, které jsou v realizaci nebo v udržitelnosti, a je potřeba schválit pověření k dalším administrativním úkonům. Příkladem je, že odevzdáme monitorovací zprávu, kterou dnes schválíte, a poskytovatel dotace může vznést nějaký dotaz, připomínku, požádá nás o doplnění té monitorovací zprávy.
případě, že nám tam dá lhůtu termín 5 dnů pro sjednání nápravy, tak není možné zastupitelstvo v takto krátkém časovém úseku svolat a v řadě případů to tak je. Ty lhůty opravdu jsou někdy velmi krátké. Takže se jedná opravdu o administrativní úkony spojené s realizací projektu. Prosím, máte k tomu nějaké dotazy? Pan Eichler, prosím. Tak já jenom připomínku, ale nebudu měnit usnesení, že jsem přesvědčený o tom, že zastupitelstvo by se mělo připravit na situaci, kdy v těchto věcech bychom měli paní primátorce dát generální souhlas, protože těch věcí bude přibývat postupně a opravdu to může způsobit kolizi projektů. To skutečně není žádná legrace, protože se tam řada věcí musí v průběhu doplňovat a zastupitelstvo nebude ani schopno časově se sejít. Jo, to znamená, že bychom nedodrželi lhůty a ohrozí to projekty. Děkuji, pan Dadoč. Já mám asi k tomu hlavně dvě otázky v tuhle chvíli. To je jednak, jestli je takovýhle souhlas nebo pověření nezbytné. Já mám pocit, že to tu nebylo, že prostě je podepsaná smlouva s ROPem Severozápad o tom, že nějakým způsobem budeme čerpat dotace a podle té smlouvy to všechno běží a tyhle administrativní úkony, jako to, že se v tom projektu jeden úředník vyměnil za jiného úředníka, nejsem si jistý, jestli je potřeba prostě na to speciální pověření. Dřív to nebylo, já jsem se třeba díval, když se teď před nedávnem jedna úřednice v projektu vyměnila, tak jsem nedohledal usnesení rady o tom, že by tedy paní primátorka dostala pověření k podpisu. Čili se na to ptám, jestli je to nutné, nebo proč je to vlastně nutné, asi. A ta druhá otázka je asi podstatnější a zeptám se paní primátorky jako jaksi hlavy té současné koalice, a totiž jak dlouho ještě zamýšlíte v tomhle nefunkčním stavu Rady města pokračovat. Tady podle toho materiálu to prostě vypadá, že plánujete v tomto stavu zůstat velmi dlouho, protože tady na té poslední stránce toho materiálu je přehled toho, kdy se budou odevzdávat monitorovací zprávy k těm jednotlivým projektům a tam jsou datumy hluboko v roce 2017. Čili já se vás ptám, jestli ta situace vypadá a jestli váš přístup k celé té věci je skutečně takový, že v téhle pozici, kdy rada nefunguje, hodláte pokračovat až do roku 2017. Děkuju. Takže k tomu prvnímu dotazu, proč je to nutné, jsou monitorovací zprávy, které podléhají schválení radě města. Ta je projednává, takže konkrétně k těmto úkonům radu města nemáme a je potřeba schválit pověření k těmto úkonům. Dle názoru našeho právního oddělení konzultovali jsme to i s ROPem Severozápad a bylo nám doporučeno, aby v okamžiku, kdy máme usnesení znějící, souhlasíme s přijetím dotace a není tam B, souhlasíme s podpisem a s dalšími administrativní úkony v rámci realizace projektu a pověřujeme někoho, tak je lepší tento úkon mít samostatně ošetřen tímto usnesením. A co se týká setrvání rady, netýká se to tohoto materiálu. Vy víte, že jednání probíhala, je spousta dovolených, je období prázdnin, tak to jsme to zmiňovali i v médiích. Vy víte, že dnes podle původního harmonogramu naplánovaných dovolených a nepřítomností neměl být pouze pan Štěpař, který tady je, ten čas si udělal, ale omluvilo se řada dalších zastupitelů, kteří nemohli neplánovaně, jim něco do dnešního termínu vstoupilo a nemohli přijít. Takže opravdu v období prázdnin a dovolených je problém se sejít a vyjednávat další
Neumím vám to říct a sama osobně bych si velmi přála, aby rada byla doplněná, abychom tady neřešili dnes mimořádně materiály, které mohly projednat rada. Ale nesouvisí to s tímto bodem, přesto vám odpovídám. Prosím, pan Vocedělek. Paní primátorko, držme se programu a bodu, který projednáváme. Nechme si tyhle ty výlevy, až budeme projednávat personály, jak se k tomu vyjadřujeme. Děkuji. Prosím, máte k tomuto bodu někdo nějaký dotaz? Není tomu tak, prosím, někdo z rad občanů? Dávám tedy hlasovat o usnesení, tak jak je navrženo. Prosím, hlasujme nyní. Prosím, pardon, omlouvám se, máte někdo protinávrh? Pan Daduč? No, já mám tady protinávrh, abychom paní primátorce toto pověření dali jenom na dva z těch projektů, u kterých je z té tabulky zřejmé, že se bude monitorovací zpráva odevzdávat v září. A u těch zbylých projektů bych doufal, že do řádného zastupitelstva září se ta personální otázka s radou města rozsekne, a pokud nerozsekne, tak pak od zbytku můžeme v září opět hovořit. Čili já písemně předám svůj návrh předsedkyni návrhové komise. Děkuji. Má ještě někdo nějaký protinávrh? Takže já poprosím paní předsedkyni, aby přečetla protinávrh. Návrh protinávrhu je za A pověřuje k administrativním úkonům nezbytným pro realizaci těchto projektů a externím financováním kamerový systém a bezpečnostní systém management IPRM 1. Děkuji. Budeme hlasovat o tomto protinávrhu. Hlasujeme nyní. Protinávrh nebyl přijat, pro 10, proti nikdo, zdrželo se 20. Nyní budeme hlasovat o navrženém návrhu na usnesení. Prosím, hlasujme nyní. Návrh byl přijat, pro 21, proti 1, zdrželo se 8. Bodem číslo 3 je schválení změn integrované strategie Ústecko-Chomutovské aglomerace pro využití nástroje ITI. Zastupitelstvo v únoru letošního roku schvalovalo tuto strategii, která byla odevzdána Ministerstvu pro místní rozvoj. Došly nám v průběhu konce června připomínky k této strategii z jednotlivých ministerstev v rámci programu. Připomínky byly zapracovány, konzultovány s jednotlivými ministry, ministerstvy
jsou odsouhlaseny, i když musím říci, že i předchozí verze materiálu byla odsouhlasena, konzultována, přesto ty připomínky přišly a je potřeba tuto strategii schválit v aktualizovaném znění, protože neschválením bychom mohli ohrozit zpoždění termínu pro vyhlášení výzev. Takže jestli máte k tomu nějaké dotazy, pan Mach. Spíš taková technická otázka. Ve všech bodech prakticky nebo v převážné počtu je psáno zastupitelstvo města v kompetenci rady města po projednání. A v tomto bodě a v dalších třech závažných bodech je psáno pouze zastupitelstvo města po projednání. Tak se ptám, je v tom nějaký rozdíl? Teď jednáme jako zastupitelstvo? Ano, v tuto chvíli jednáme jako zastupitelstvo. Děkuji. Tuto strategii schvaluje zastupitelstvo. Prosím, pan Hrouda. Dobrý den ještě jednou. Já bych se rád zeptal, my schvalujeme tu ITI strategii a v jakém stavu je nějaká příprava předpokládaných projektů, kterými se město do té strategie bude hlásit, jestli už se tím někdo nějak zabývá, nebo nikdo. Děkuji. Tak očekávané výzvy, pan Starý ví, kdy budou plánovány, pokud by vám mohl říct odpověď, já ho poprosím, těch projektů není příliš, ale určitě se na tom pracuje. Dobrý den. V současnosti, respektive minulý týden, proběhl řídící výbor, který se věnoval schvalování výzev. To znamená, že pokud bude integrovaná strategie schválena v současném znění, tak předpokládáme, že od října bychom začali vypisovat první výzvy v oblasti zaměstnanosti a v oblasti dopravy. Výzvy, které budou určeny například pro vysoké školy v oblasti vědy a výzkumu nebo v oblasti životního prostředí, tak budou až vyhlašovány až od roku 2017, neboť výzva ITI je vázána na výzvu řídícího orgánu. A máme informaci od těchto ministerstvech, že jejich výzvy budou vyhlášeny až v roce 2017. Tak prosím, další dotazy. Jestli můžu ještě doplnit ten můj dotaz, já děkuji za jeho zodpovězení, což je pozitivní, ale ten můj dotaz směřoval trošku jiným směrem. Já rozumím, že budou vyhlášeny ty výzvy, my asi třeba můžeme trochu tušit na co, a já se ptám, jestli město připravuje nějaké záměry, které by do těchto výzev přihlásilo. Tak. Tak projektové záměry jsou připravovány, strategie zatím není schválená, řídící výbor minulý týden v pátek schválil plánovaný harmonogram výzev. Jestli pan Starý ještě chce doplnit, takže v tuto chvíli jako konkrétní projekt předtím, než jsou schváleny ty prvotní dokumenty, vám neumím říct, ale určitě témata, okruhy známe a projektové fiše jsou připravené. Bych jenom možná doplnil, že ty projektové záměry jsou připravovány v souladu s tím, jak se připravuje nyní akční plán, v souladu i se strategií rozvoje města. Prosím, další dotaz. Pan Blažej, pokud teda tomu tak není, tak veřejnost má teď prostor. Prosím, pan Blažej. Já bych chtěl taky jednou úřad pochválit, protože tady k tomu bodu na internetu je jednak původní znění, jednak je tam nové znění se zvýrazněnými změnami, všechno je to strojově čitelné. Když jsem měl doplňující dotazy, tak mi pan magistr Starý rychle a komplexně odpověděl, takže děkuju a jsem rád, že tady máme i takové úředníky. Já děkuji za pochvalu a děkuji panu magistru, opravdu si vážím té jeho práce, s jakým nasazením se tomu věnuje, s odpovědností, odborností. A prosím, někdo další s dotazem, připomínkou. Předkládám tedy zastupitelstvu návrh na usnesení. V předloženém znění máte někdo protinávrh? Nikdo se nehlásí, budeme tedy hlasovat o návrhu na usnesení, tak jak je předloženo, hlasujeme nyní.
Návrh byl přijat, pro 30, proti nikdo, zdržel se nikdo. Bodem číslo 4 je materiál, který je předkládán zastupitelstvu města v rámci kompetence Rady města. Jedná se o vyhlášení veřejné soutěže na zhotovení loga pro ITI strategii. Toto vyhlášení v rámci metodického manuálu nebo příruček a pokynů poskytovatele dotace, čili z operačního programu technická pomoc, podléhá schválením orgánů města. Takže předkládáme ke schválení vyhlášení této veřejné zakázky. Prosím, pan Daduč. Děkuji za slovo. Já tady chci avizovat, že nebudu hlasovat pro tenhle materiál a chci vysvětlit, proč. Mě tady v tom materiálu, tady je smlouva o tom, tady, že bude vyhlášena ta soutěž a jsou tu základní parametry, ale není tady uvedeno, kdo bude v té komisi, která posoudí ty návrhy, které nám dojdou. A bez toho si myslím, že nemáme záruku, že to dobře dopadne. Tohle město si už jednou prošlo dost velkou ostudou s tím, když se vybíralo logo pro strategii města. A dopadlo to podle mě opravdu katastrofálně. Město pak dostalo dost jako neblahou publicitu na odborných serverech grafiků a... Děkujeme za vysvětlení, já bych opravdu poprosila věcně. Chápeme, že nechcete hlasovat, nicméně v komisi jsou vždy podle pravidel zástupci odboru, právní oddělení a věřím tomu, že bude přizván někdo i z řídícího výboru, aby se k tomu mohli vyjádřit. Výzva bude uveřejněna na profilu zadavatele, takže bude veřejně dostupná. Pokud budete mít zájem být v komisi, ozvěte se panu magistru Studenovskému. Není problém. Prosím, pan Hrouda. Odkud začít? Musím říct, že mě tady v tom městě neustále překvapuje, že my něco uděláme, dopadne to katastrofálně a za rok to děláme znova úplně stejně. Měli jsme tady takovýhle úplně stejný výběrový řízení, nebo já ani nevím, to se skoro nedá nazvat soutěž, na logo pro strategii rozvoje města. Dopadlo to tak, že si z nás všichni dělali srandu v celé České republice. Základní součástí soutěže, ať už je to architektonická jakákoliv jiná, že by tam samozřejmě mělo být uvedený, kdo to bude hodnotit. Jo. Tady z toho není jasný, jestli to bude hodnotit údržbář, nebo jestli to bude hodnotit paní z obchodu. Jestli má být součástí zadávacích podmínek. Komise, samozřejmě. Součástí výzvy a zadávacích podmínek je složení komise, to chcete tvrdit? Ano, součástí jakýkoliv normální a standardní veřejné soutěže. Je jmenný seznam komise. Ano, přesně tak. Doporučovala bych vám, abyste si přečetlo naši směrnici. Paní primátorko, já jsem vám mimo jiné posílal odkaz, teď se můžeme odvrátit na pravidla České komory architektů, kde si můžete přečíst, jak to funguje. Samozřejmě, že komise je součástí, protože to je velmi podstatná část celého toho procesu. Prostě, jestli chcete vybrat zase nějaký vtipný obrázek, tak gratuluju. No. Tak asi tak. Další dotaz, prosím. Není tomu tak, prosím, někdo z řad občanů? Pan Blažej? Ne. Takže jsme přeskočili pana Tvrdíka, prosím. Dobrý den všem, já ještě paní primátorko se zeptám. V té výzvě jsou vytečkované datumy. Tam je dokdy přihlášku nejpozději návrhu do soutěže a tady to, jestli to už víme, ty termíny, nebo... A ty termíny, pokud by dnes nebylo schváleno, tak je tam nemůžeme dopředu natvrdo napsat. Ty termíny jsou ze zákona daný, lhuty na předložení nabídek jsou
minimálně 7 dní, ale obávám se, že v tomto případě to bude asi delší. Takže co se týká lhůt, tak dodržíme termíny ze zákona dle naší směrnice a pokud bude dnes schváleno, tak poběží ta fáze, kdy se bude vyhlašovat. Je potřeba si říci, že to logo by mělo být schváleno ještě předtím, než se rozjede samotný program, bude schválena strategie. Pokud dnes jsme strategii schválili, ministerstvo pro místní rozvoj ji potvrdí a spustíme program, tak by bylo dobré to logo již mít. Prosím další dotazy, připomínky. Pan Kresek má technický problém. Nemůže se přihlásit. Už, takže prosím, pan Kresek. Bych řekl, že v takové situaci pak je úplně zbytečné vyrábět nějaké logo jenom pro logo, když nám nezáleží na tom, jestli bude mít nějaké grafické kvality. Pak tedy, jak se obejdou hlavičkové papíry a celý projekt bez loga, než mít radši logo nějaké ostudné. Tak já si myslím, že tady nikdy nepadlo, že nám nezáleží na tom, jak to bude vypadat. Určitě ty podmínky jsou dané, ta vizualizace musí být předložena, komise na základě toho vyhodnotí. Vy jste řekl, že nikomu nezáleží na tom, jak to bude vypadat, to není pravda. Já bych řekl, že opravdu jste řekla, že nezáleží na tom, jak to bude vypadat. Když vám nezáleží na tom, že nebude v komisi odborník na grafiku, tak v principu bude rozhodovat někdo, kdo ty věci skutečně pojímá jenom laicky, jestli se mu to líbí nebo nelíbí. Jako to, a takhle se jako o soutěžích nerozhoduje. Takže a já se jako divím, že tady z vaší strany není ani jako opravdu nějaká minimální vstřícnost, tedy říct, dobře, pojďme se domluvit, navrhněme nějaké odborníka. Máme tady fakultu umění a designu, velmi vyhlášenou, kdybychom požádali někoho z pedagogického sboru, aby do této komise zasedl, tak to můžeme někam posunout. Takhle tu věc nikam neposuneme. To je, já jsem z toho opravdu konsternován, když vy nám tady vlastně jako na konstruktivní návrh jednak řekněte, že mluvíme mimo věc, mimo téma, že teda máme být věcní, to jsem taky zaskočen. A pak jsem zaskočen tím, že tady prostě předkládáte jako naprosto normální věc, že tam teda bude nějaký vedoucí odboru, nějaký téhle, tuhle a někdo z monitorovacího výboru, nebo já nevím z čeho, prostě nikdo, kdo by skutečně měl odborné předpoklady v soutěži adekvátně rozhodnout o tom, který návrh má nejvyšší grafické kvality. Já jsem se asi špatně vyjádřila, opravdu složení komise bývá tak, že v rámci zakázky tam bývá odborník na dané téma. Snažíme se to dodržovat, takže děkuji za podnět. Budeme registrovat, že tady máme fakultu, se kterou spolupracujeme a je na zvážení, jestli oslovíme a jakou formou, ale bylo nabídnuto i panu Dadučovi, že pokud by měl zájem být v komisi, tak se může přihlásit. A za váš podnět děkuji. Jo, ale já teď zase vidím, že jsme se nikam neposunuli, pan Daduč se může přihlásit, ale pan Daduč není odborník na grafiku, což je fajn. Vy tady řeknete teď pár prázdných slov o tom, že spolupracujeme s fakultou, ale to není nic daného. Pokud tady máme rozhodovat dneska o soutěži, tak potřebujeme prostě vycvičovat podmínky té soutěže. Nemůžeme tady se spolehnout na tom, že vlastně vy nic nepřislíbíte, jenom kolem toho řeknete pár takových jako slov, které by měly se zdát, že vyjadřují tedy obrat k vstřícnému postoji. Já jsem z tohohle skutečně zase dneska konsternován. Tak prosím, pan Eichler. Tak já bych se vrátil zpátky. Já si myslím, že určitě bude pěkné, když to bude pěkné. Na druhou stranu, já zatím vidím víc ten výsledek, to znamená, jestli ty školy skutečně dostanou na projekty, které tam jsou a jestli ty prostředky budeme mít dobře řádně proinvestované bez chyb. Takže nezlobte se, my už tady předjímáme, jestli něco bude špatného nebo dobrýho, už něco hodnotíme, ještě jsme nic neviděli, místo aby jsme viděli zatím skutečně to, že je potřeba pomoci našemu školství, nic víc, nic méně.
Prosím, pan Madar. Já jsem chtěl ještě vysvětlit možná tu techniku, protože my tady vypisujeme soutěž jako město, ale to se netýká jenom našeho města. Tady, když si všimnete, tak ten řídící výbor je pro 5 měst, máte je tam vyjmenovaný. A my jsme dobrovolně přijali, podle mého názoru špatně, administraci toho projektu, proto to máme tady. Ale to schválení toho loga musí provést řídící výbor, kde bude zástupce Děčína, Chomutova, Mostu, Teplic a Ústí. Prosím vás pěkně, my jsme jenom realizátoři té soutěže. Prosím, pan Hrouda. Já bych ještě doplnil, co je tou hlavní, co je tím problémem, který tady tím vzniká. Je to samozřejmě to, že při takhle vyhlášené věci kdokoliv, kdo je, řekněme, schopný, zabývá se tou věcí, se do toho nepřihlásí, protože samozřejmě ty podmínky jsou takový zvláštní. Soutěž znamená to, že vy věnujete svůj vlastní volný čas k vytvoření svého návrhu a možná vyhrajete, ale samozřejmě vstupujete do toho, že taky ne, ale investujete do toho svůj čas, svoje schopnosti, potažmo vlastně svoje peníze. Proto je tak důležité, aby ty podmínky byly dobré, aby byly kvalitní, aby bylo všechno dopředu jasné a čitelné. Prostě tady do toho se přihlásí možná nějaká paní, která něco nakreslí na papír, ale nikdo schopný, protože není z toho úplně jasné, kdo to bude hodnotit, jak to bude hodnotit a se zkušenostma z tohohle města může být ještě jasný, že to dopadne blbě a nikdo, kdo je trošku šikovnější, neinvestuje svůj čas do něčeho, o čem vůbec neví, jak to dopadne. Děkuji. Prosím, pan Dadoč. Já se k tomu vyjádřím krátce ještě jednou a asi se k tomu vyjádřím v podobném stylu, jako se vyjadřoval pan náměstek Madar ještě v dobách, kdy byl v opozici. Já jsem přesvědčen, že ten materiál není dobře připravený, že tady prostě nemáme tu podstatnou informaci, kdo bude členem té komise. Jak dlouho, pane náměstku, jste věděli, že povedeme ITI? Jak dlouho jste věděli, že bude potřeba vybrat logo? Dlouho? Ten materiál jste prostě nepřipravili dobře, chybí tam tahle podstatná informace. Doplňte to, přijďte s tím září. Děkuju. Prosím, pan Voceďálek. Prosím vás, vážení kolegyně, kolegové, poslouchám pana architekta tady, jak jsme všichni hloupí, jak oni jsou odborníci. Já měl tu čest se dvakrát zúčastnit oficiální soutěže architektonické, včetně přístavby tadyhle mezi domem víceméně Bohemia a Korzem. Podívejte se na výsledek architektonické soutěže, který možná, že se vám líbí, ale je neproveditelný. A město to stálo 500 000. Tak prosím vás, neříkejte ani ty projektanti nejsou odborníci, protože tam udělali takový projekt, který je tam neproveditelný, ani ufinancovatelný města. Tak furt se tady neohánějte, prosím vás, takovýhlema věcma. No, kolega Daduč konečně udeřil hřebík na hlavičku, o co šlo. Říct, že ten materiál je špatný. O nic jiného nešlo. Když byste chtěli, tak jste řekli, dobře, navrhněme usnesení o to, že se rozšíří o komisi. A vy tady plácáte půl hodiny o věci, která je jasná. Vysvětlil tady kolega Madár. O tom bude rozhodovat dále řídící výbor. Děkuji, další dotaz, připomínka. Nikdo se nehlásí, prosím, tedy někdo z řad občanů, pan Konečný. Krásný den, já bych jenom podpořil pana Raduče, já si myslím, že od začátku mu šlo o to jenom, aby ten výsledek byl pěkný, abychom si nezažili tu ostudu, kterou si toto město zažilo s nějakým minulým rokem, kdy se smála celá republika, včetně mě. A bohužel to tak bylo a dále bych poprosil pana Voceďálka, aby se příště držel tématu a netahal tady nějaké baráky, když se projednávají loga.
Takže já bych pana Raduče, možná je to zbytečná diskuze k tomuto, ale ten prvopočátek, myslím, že se shodneme, bylo jenom v tom výsledku, abychom si opravdu toto město nezažilo nějakou ostudu, byť do toho zatáhneme asi Děčín, Chomutov a tak dále. A možná zvážit, jestli opravdu podíl právníků na vyhodnocování soutěže o logo musí být tak podstatný, kromě nějakých právních náležitostí, a opravdu tam dát odborníky, kteří by měli nakonec možná tu soutěž zrušit, pokud to logo nebude hezké, tak jako to minulé. Děkuji. Tak já děkuji po podporu, ale poprosila bych vás, byste nenapomínal zastupitelé, pokud se vyjadřují k tématu. Já myslím, že ne všichni jsou věcní a konkrétní. Prosím, paní Čelišovou. Já bych chtěla jenom doporučit panu Konečnímu, aby se seznámil s materiálem, o co tady jde, pak by možná mluvil jinak. Tak, já bych vás poprosila. Ještě někdo z řad občanů se hlásí? Není tomu tak, dávám tedy návrh na usnesení v předloženém znění. Máte prosím někdo protinávrh? Není tomu tak, budeme hlasovat o návrhu na usnesení v předloženém znění. Hlasujeme nyní. Návrh byl přijat, pro 20, proti 5, zdrželo se 5. Bodem číslo 5 je místní akční plán, souhlas zřizovatele s investičními záměry. Prosím předkladatele, pana náměstka Madara, o úvodní slovo. Dobré poledne. Na úvod jsem chtěl říct, že tento bod je opět jakoby projednáván v kompetenci Rady města. Chtěl jsem upozornit, že na stole máte novou přílohu číslo 1 a jenom vysvětlím, proč tato příloha takto vznikla. Jak dobře víte, tak my jsme přistoupili do partnerství z Maslavské skály, které zpracovávají ve spolupráci s městem vlastně strategii místního akčního plánu v oblasti vzdělávání. Součástí toho musí být záměry, které musí být schváleny radou města a teprve následně paradoxně jdou teda do řídícího výboru tohoto projektu. Proběhlo mnoho jednání vedoucího odboru paní magistry Kůstkové, OMOŠE, za mé účasti, s řediteli škol, a v podstatě původní projekt, do původních projektů bylo nahlášeno 10 našich škol z 19. A jak si pamatujete, tak my jsme na minulém zastupitelstvu schválili studie pro Metropolnet, jejich součástí, myslím, že to byla studie číslo 7, byly i analýza vlastně připojení všech našich škol digitální sítí. Takže po všech diskuzích, komunikaci s ministerstvy v podstatě a i tomu, že město má zájem, aby všech jeho 19 škol bylo připojeno, v současné době je na město připojeno pouze 5 škol, myslím, tak jsme se dohodli na tom, že budeme chtít podat do IROPu požadavek na to, aby byly připojeny všechny naše základní školy. K tomu musí být vždy vybudování jedné odborné učebny. Takže toto by byl jeden projekt, který by realizoval Metropolnet. Studie bude hotová, pak budou připraveny peníze na projekt. Nejdále s přípravou projektů byla škola Elišky Krásnohorské, kdy jsme jednali s panem ředitelem Alinčem. Ještě nemá také projektovou dokumentaci, máme ještě čas, protože vyhlášení IROPu bude někdy v září a podávání někdy do února. Takže ty školy, které podaly
projekty nebo připravují projekty, které se týkají hlavně tedy bezpečnosti a bezbariérovosti těch škol, tak ty budou podány jako samostatné projekty k tomu jednomu velkému projektu. Upozorňuji na to, že každý samostatný projekt stejně musí přijít ještě do 5 milionů do rady, nad 5 milionů do zastupitelstva města ke schválení. Co je důležité a o co už ředitelé se ptají, protože ta spoluúčast vlastně je tam pouze 10%, ta samozřejmě školy tyto projekty, pokud budou schváleny na ministerstvu, tak budou potřeba předfinancovat. Jo, takže si to tam můžete nasčítat, kolik teda částka na to předfinancování bude. Já si myslím, že jsem vysvětlil ty hlavní body, pokud by byly nějaké dotazy, je tady pan inženýr Slabý, ale myslím, že je to jasné, že záměr máme. Ty změny v tom místním akčním plánu, bohužel podle pravidel, můžou být provedeny jednou za 6 měsíců, takže další změna může být až za 6 měsíců od dneška. Bylo to projednáno na společných schůzkách, tak to ředitelé škol s tím souhlasí. Děkuji. Nějaké dotazy, připomínky k tomuto bodu? Nikdo se nehlásí, prosím, tedy někdo z řad občanů? Není tomu tak, prosím, návrh na usnesení. Já bych vzhledem k tomu, že je na stole nová příloha, tak bych do toho usnesení doplnil, že schvalujeme, text zůstává stejný, dle upravené přílohy číslo 1 tohoto materiálu. Děkuji za doplnění. Prosím, je nějaký protinávrh? Není tomu tak, budeme hlasovat o doplněném návrhu usnesení o text dle upravené přílohy číslo 1. Budeme hlasovat nyní. Návrh byl přijat, pro 30, proti nikdo, zdržel se nikdo. Bodem číslo 6 je schválení smluv o přijetí dotace a smlouvy o partnerství s finančním příspěvkem. Prosím předkladatele, to jsem já. Tak předkládám tento materiál, kdy opět musíme projednat v zastupitelstvu města informace o poskytnutých dotacích a svolujeme uzavření smluv v rámci neinvestičních dotacích, tak jak je to vyjmenováno v tomto materiále. Prosím, máte nějaké dotazy, připomínky? Nikdo z řad zastupitelů, prosím, tedy z řad občanů, pan Blažej. Já bych měl dva dotazy. První je, my se v té smlouvě s Ústeckým krajem zavazujeme zveřejňovat, že projekty jsou podporovány Ústeckým krajem, tak mě by zajímalo, jak toho dosáhneme v momentě, kdy ty projekty už jsou splněné. Tím pádem nemůžeme to dát na hlavičkový papír, nemůžeme to dát někam na stavby a tak dál. Já vám nedokážu v tuto chvíli konkrétně odpovědět, ale ten materiál tady nemám, přílohy, prezenční listiny, neumím vám teď odpovědět. Jestli tady někdo z odboru, každopádně publicita je podmíněna v rámci smlouvy o poskytnutí dotace a referenti příslušní administrátoři jsou odpovědní za to, aby byla dodržována ta publicita. Pokud by tomu tak nebylo, vystavovali bychom se sankcím a myslím si, že naši referenti tuto informaci a tuto povinnost naplňují. Neumím vám říct, na jakém konkrétním projektu, na jakém konkrétním dokumentu máme něco nedodrženo nebo dodrženo.
No, dobře, no, já se neumím moc představit, jak to teda naplní, jestli jako rozjedeme nějakou novou kampaň, kde budeme říkat tento projekt, který už proběhl, byl financován z fondů Ústeckého kraje. No ale dobře, to je na těch referentech. A další věc, na kterou bych se zeptal, u páté přílohy tam je rozpočet a tam je napsáno, že pro koordinátora inkluze kupujeme 0,6 notebooku. Tak bych se chtěl zeptat, jestli nejde o chybu. Pana Slamea, prosím o informaci. Dobrý den, dámy a pánové. Vzhledem k tomu číslu zřejmě asi to bude chyba a k tomu předchozímu dotazu já se přiznám, že tam tu odpověď taky přesně nevím, ale pokud bude zájem, tak k tomu konkrétnímu projektu můžeme se k tomu sejít. Já se na to podívám a odpovím vám na to, no, protože tohle opravdu nejsem schopný zodpovědět. Jo, dobře, děkuji. Takže prosím o prověření připomínky k tomu údaji v rozpočtu. Další dotaz prosím z řad zastupitelů. Občanů. Takže nikdo se nehlásí. Předkládám tedy návrh na usnesení, tak jak jej máte v materiále. Je nějaký protinávrh? Není tomu tak, prosím, budeme hlasovat o tomto materiálu. Hlasujeme nyní. Návrh byl přijat pro 29, proti nikdo, zdržel se jeden. Bych si dovolila, zaregistrovala jsem, že na jednání přišel pan poslanec Holeček. Já ho zde srdečně vítám. Bodem číslo 7 je souhlas s přijetím darů do vlastnictví příspěvkových organizací. Prosím pana doktora Madara o úvodní slovo. Je to známá věc, projekt Women for Women. Jenom upozorňuji, máte na stole nový materiál, kde jsou doplněny body C a D, kdy ty žádosti přišly v průběhu, tak jsme je tam rychle zařadili, aby ta podpora obědů pro děti ve školách mohla být realizována. Prosím, dotazy, připomínky k tomuto bodu. Pan Dadoč. Jenom jednu úplnou drobnost a to k tomu bodu B, usnesení. On tady před časem doktor Dlouhý docela dobře nadnesl, aby se v podobných usneseních objevilo poděkování tomu dárci, což je tady dodrženo, ale připadá mi, že si, jak si ten, kdo navrhoval to usnesení, zase už zjednodušuje práci a je tady děkujeme dárci za poskytnutí a není tady prostě zopakováno komu. Připadá mi, že to prostě snižuje váhu toho poděkování, že tam teď jako opakovaně vždycky znovu budeme mít jenom, že děkujeme dárci. Čili budu i v tomto ohledu navrhovat úpravu toho usnesení, aby tam bylo za B děkuje společnosti Women for Women za poskytnutí peněžitých darů. Připadá mi, že je dobré to v tom poděkování zopakovat. Děkuju. Děkuji. Další dotaz, připomínka k tomuto bodu. Nikdo z řad zastupitelů, prosím tedy, někdo z řad občanů. Pardon, pan Madár se hlásil. Jsem chtěl reagovat jenom na pana Daduče. Já si myslím, že ta firma je nahoře v lavičce, že to je obecné poděkování a z odboru pak samozřejmě jde dopis, který je konkrétní. Jo, ale prostě mně to připadá teda zbytečný. Ta firma je dárce, my mu děkujeme a dopis jde skutečně vždycky na tu danou firmu, která dárcem je. Takže prosím pana Daduče, aby předložil tedy protinávrh. Ještě někdo z řad občanů, prosím. Prosím paní předsedkyni, zda by přečetla tento protinávrh.
V bodě B se doplňuje, že děkuje dárci za poskytnutí peněžitých darů společnosti Women for Women. Děkujeme. Takže budeme hlasovat o tomto doplněném návrhu na usnesení, tak jak jej předložil pan zastupitel Dadoč. Prosím, budeme hlasovat. Protinávrh nebyl přijat. Prosím pana doktora předkladatele o návrhu na usnesení. V původním předloženém znění. Děkuji, budeme tedy hlasovat o tomto návrhu. Hlasujeme nyní. Návrh byl přijat pro 30, proti nikdo, zdržel se nikdo. Bodem číslo 8 je rozpočtové opatření OMOŠ. Prosím předkladatele o úvodní slovo. Tak předkládáme materiál, který přesouvá další finanční prostředky do zoologické zahrady, kdy bohužel tedy musíme konstatovat, že prozatím pouze hasíme požáry a nemůžeme zatím řešit nějaké rozvojové záležitosti, protože na generelu zoologické zahrady se pracuje. Měl by tu být přítomen pan ředitel zoo, ještě ho nevidím, ale není. Kdybyste na něj chtěli mít nějaké dotazy, tak jsme ho pozvali, ale je k tomu přiložená fotodokumentace, takže jste si to mohli prohlídnout, ten stav. A vidíte, že to je oprava střechy, nějaké cesty, je tam pořízení nového automobilu, protože nemůžou už jezdit ani se zvířaty. Takže já nevím, jestli dorazí, omlouvám se, pokud byste měli zájem na něj mít nějaké dotazy, tak když tak bod můžeme přerušit a počkat, až přijde, kdybyste se ho chtěli na něco zeptat. Já děkuji. Informaci zatím nemáme, zda dorazí nebo ne. Takže prosím, dotazy, připomínky, pan Krsek. Já bych možná k tomu vlastně materiálu ani připomínky, dotazy neměl, neboť to je kvalitně zpracovaný materiál o tragickém stavu zoologické zahrady, jako všichni víme, jakým způsobem byla v minulých letech zanedbávána základní údržba. A když se něco opravovalo, tak většinou velmi tristním a esteticky velmi nevhodným způsobem. Ale v této souvislosti si myslím, že je na místě otevřít otázku dozorčí rady, která je v rozkladu a která je tedy jmenovaná jakožto důležitý orgán tedy pro další směřování zoologické zahrady. Z dozorčí rady už odešel před prázdninami tady pan Matas, tedy jasným prohlášením, jakého důvody k tomu vedou. Byly to naprosté neshody tedy s předsedou dozorčí rady s panem Voráčem. A následně vyzval tedy vedení města, radu, tudíž tedy nás zastupitele, další člen dozorčí rady Tomáš Kraus, abychom, který samozřejmě vystoupil se stejnými kritickými poznámkami na osobu pana Voráče, a vyzval tedy vedení města, aby buď odvalilo jeho nebo pana Voráče, a žádná reakce, a už je to třetí měsíc, žádná reakce odsud nevzešla. Zároveň tedy v rámci rekonstrukce dozorčí rady bych náš vstupitelský klub rád měl
v dozorčí radě svého zástupce. A proto tedy bych chtěl připravit protinávrh, který by jednak tedy schválil převod těch prostředků na ty určené nejkritičtější investiční záměry v zoologické zahradě a zároveň tedy odvolal z pozice člena dozorčí rady Bořka Voráče a jmenoval za člena dozorčí rady Jiřího Bálka, který tedy i přes tu tristní zkušenost, kterou s tímto městem učinil za svoji krátkou působnost vedení zoologické zahrady, je stále připraven zoologické zahradě pomoct tedy teďko alespoň z pozice člena dozorčí rady. Takže tento bod se váš návrh netýká uvedeného materiálu, mohl být předložen jako doplněný program jednání samostatně, nebo jste ho mohl nechat do bodu různé, nicméně máte protinávrh, předložte jej předsedkyni komise. Prosím, pan Madar. Já jsem viděl dorazit pana ředitele, takže možná k tomu, k té dozorčí radě také něco řekne. Já bohužel na ty dozorčí rady chodím, takže informace mám, jsem v pravidelném kontaktu s panem ředitelem i s předsedou dozorčí rady, který na základě dohody s panem ředitelem má určité iniciativní kroky ve vztahu k řešení třeba parkování a tak dále. Já to vnímám bohužel, že, a už jsem to i možná říkal, že ta dozorčí rada si asi dobře nepřečetla zřizovací listinu zoologických, kde jsou jasně definované jakoby role té dozorčí rady. A bohužel to někdy sklouzává do nějakých, až bych řekl, odborných diskuzí a hádek. Určitě paní Tomková je členkou, takže určitě řekne. Máme dotazy, pan ředitel říká, že zatím to funguje s panem Boráčem. On je zodpovědný za všechno, pan ředitel. A my samozřejmě plánujeme, ale až po prázdninách, asi vyřešit teda počet a členství dozorčí rady v zoologické zahradě. Jo, takže možná pan ředitel vám k tomu něco řekne. Byla přihlášena paní Tomková, takže ještě doplní pana Madara a poprosíme pana ředitele. Dobrý den, já bych se ráda tedy vyjádřila k té dozorčí radě. Asi sice tam jsou dohody, ale jsou to opravdu věcné věci. Uvědomme si, že členy dozorčí rady jsou ředitelé bývalí zoologické zahrady, kteří opravdu jsou zahloubeni do tématu a problematiky naší zoo. Neschody tam jsou. Já si myslím, že pokud by byl problém s tím, že předsedu dozorčí rady je pan Boráč, tak dozorčí rada si předsedu může převolit. Ale jako orgán, jako takový, si myslím, že je dobře, že ta dozorčí rada v zoologické zahradě je, protože já musím přiznat, já si osobně myslím, že už tam měla být dávno, protože poslouchat diskuze těchto odborníků na opravdu velmi vysoké úrovni je opravdu velkým přínosem pro naše město. Takže prosím, pana ředitele. Dobrý den. Dobrý den, dámy a pánové. Já samozřejmě nejsem člen dozorčí rady, sedím v dozorčí radě, jsem úkolován dozorčí radou, nebo ani to nejsem vlastně. Připravuji materiály, takže asi se nemůžu vyjadřovat k tomu, jak dozorčí rada vnitřně funguje, nebo co mají jednotliví členové mezi sebou za problémy. Já můžu jenom opakovat to, co už jsem říkal i do médií, že s panem inženýrem Voráčem vycházím prostě bez problémů. Musím znova opakovat, že kdykoliv on přišel s nějakým návrhem, řešením, tak to začínalo doporučuju, co kdyby, nebo něco podobného. Nikdy to nebylo jako nic direktivního, prostě teď je potřeba udělat to, nebo to, nebo to. V žádném případě s tímhletím jsem se nesetkal. Můj osobní názor je, že dozorčí rada tam funguje v podstatě od ledna. Já tam funguji od ledna, plno procesů se prostě musí nastavit. A myslím si, že je to na dobré cestě. Jde to prostě pomalu, protože samozřejmě každý to má hodně, ti členové to dělají ve svém volném čase. V podstatě pan magister Kraus vlastně ani nemá možnost přijít třeba i v naší pracovní době, protože on má zase svoji práci, čili tam i on vlastně třeba žádal, aby to probíhalo odpoledne, takže už tím vlastně se to komplikuje, protože je jasný, že prostě se do toho vkládá ten volný čas těch členů.
My jsme teď měli, já jsem měl teďka připraveno na jednání dozorčí rady, který mělo proběhnout minulý týden. Teď vám nepovím asi 13 nebo 14 bodů, už opravdu jako konkrétních, a většina z těch bodů, nebo polovička z těch bodů, byla postavená na tom, že právě jsou tam ti tři ředitelé bývalí a mají ty informace z různých období své působnosti. Takže úplně za všechny uvedu příklad parkování zoo. Chtěl jsem prostě slyšet názory jednotlivých ředitelů, členů dozorčí rady, jak to za nich fungovalo, co se připravovalo, co tam bylo za řešení, proč se to neudělalo, výhody, nevýhody, a pak vlastně si z toho udělat nějaký obrázek, co by asi tak bylo nejlepší. Já mám samozřejmě taky nějaké své představy. Takže já si myslím, že je to opravdu jenom o čase a neřekl bych, že tam je nějaký jako zásadní konflikt, který by bránil pokračování činnosti. Ta rada se nesešla, jenom teda upřesním, protože tam právě byla ta kolize s tou pracovní dobou, ale říkám, to už spíš musíte položit otázku panu předsedovi. Děkuji. Prosím. Jestli s technickou, tak se přihlásit, prosím. Jenom technickou. Poprosím Martina Krska, vraťme se k tématu. Nejdřív dotaci a pak v různém klidně otevři dozorčí radu, ale ať doděláme jednu věc a jdeme dál. Děkuju. Děkuji. Pan Krsek. Já bych chtěl, když jsme tato téma tady nakousli, jedno jestli budeme řešit v různém nebo v rámci tohle materiálu, chci jenom říct, že jsou tady velmi vážné indicie, že dozorčí rada nefunguje dobře, jeden člen rezignoval, druhý člen nás vyzval před 3 měsíci, abychom rozhodli o jeho setrvání v dozorčí radě nebo nesetrvání, nic neděláme, takže spíš tedy tohle všechno beru jako podnět pro to, abychom do příštího zastupitelstva tuhle věc skutečně vážně řešili. Pak jsem tedy připraven svůj protinávrh stáhnout a k tomhle tématu teda se opravdu sejít. Předpokládám, že není nutné tady činit nějaký zápis či něco zařazovat do usnesení, že tedy tohle je veřejný příslib, který bude naplněn. Pan doktor Madár to ve svém čase uvedl, přislíbil, že personální záležitosti budeme řešit, takže v zářijovém zastupitelstvu kýve hlavou, že ano. Prosím, paní Tomková. Já jsem to pochopila správně, že dozorčí rada nefunguje dobře. Jestli takhle bylo míněný, nebo... Já tam sedím v té dozorčí radě opravdu jako host, třeba byste, Martine, mohl přijít, opravdu ta dozorčí rada funguje velmi dobře. Ti ředitelé jsou opravdu odborníci a byla by velká škoda, kdyby tam nepůsobili. Ta funkce není honorovaná, jsou tam opravdu ve svém volném čase a věnují tomu ohromné množství svého volného času, protože já to vidím v materiálech, komunikaci mailový a tak dále, v podnětech. Takže zkus tam přijít jako host a sám uvidí, že opravdu tomu tak není. Přihlásím, jenom chci říct prostě, že já reaguji na základě kritiky, kterou vznesl Martin Mata, na základě kritiky, kterou vznesl Tomáš Kraus, jsou 2 členové dozorčí rady, což není nepodstatná. Já bych vás opravdu požádala. Tématem tohoto bodu je schválení rozpočtového opatření, držme se jej. Pokud máte nějaké osobní, nechte to do bodu různé, ať se pohneme dál. Prosím, pan Vocedělek. Technická. Musím vás, vraťme se k projednávanému bodu. Dozorčí rada není předmětem jednání dnešního. Děkuji. Další dotaz nebo připomínka k materiálu? Není tomu tak, prosím, tedy někdo z řad občanů? Nikdo se nehlásí, prosím tedy návrh na usnesení. Já jsem ještě chtěl na úvod říct a poděkovat všem, že chtějí podpořit investice do zoologické zahrady. Všichni ji stav známe a víme, že ty peníze, které tam postupně během let budou muset jít, budou asi vyšší, aby se zoologická vrátila tam, kde byla před mnoha lety. Jinak usnesení předkládám v původním znění. Děkuji. Nějaký protinávrh?
Není tomu tak, budeme tedy hlasovat o návrhu na usnesení. Hlasujme nyní. Návrh byl přijat, pro 29, proti nikdo, zdržel se 1. Bodem číslo 9 je rozpočtové opatření OMOŠ ve videové části rozpočtu. Prosím předkladatele o úvodní slovo. Jenom upozorňuji, toto je projekt, který byl součástí té tabulky opravy a rekonstrukce našich základních škol. Je to tělocvična ve Vinařské ulici. Jediná změna je, že je to investiční akce, to znamená, že ty peníze se převádějí technicky z oprav na investice, čili bude následně vypsáno výběrové řízení a ta realizace bohužel, tedy po dohodě s panem ředitelem Kovaříkem, neproběhne v prosinci, ale proběhne o prázdninách příští rok, ale bude vysoutěženo a bude připraveno. Peníze pak budou následně přesunuty v rámci rozpočtu. Děkuji. Pan Krsek se hlásí s dotazem. Já bych tady vznesl dotaz, vlastně na základě čeho tahleta akce byla vybrána z těch požadavků škol, protože já jsem člen školské komise na fakultní škole ulici České mládeže, kde je tělocvična nepoužitelná, kde je prostě plesnivá do 2 metrů, děti cvičí venku. A tady, protože si stěžují, že tam je málo světla, si stěžují ti, jak si tady napsal, rodiče a ti, kteří si pronajímají a nějaké další, chápu, že to samozřejmě asi nebude ideální, ale sám z vlastní zkušenosti znám tu situaci v ulici České mládeže, která marně čeká na podobnou podporu a tělocvičnu prakticky nemůže využívat. Tak v tom případě nechápu, kde se tedy, jestli existuje tedy nějaký zásobník, z kterého bereme podle důležitosti. Tady prostě tohle připadá, že spadlo z nebe, že pan ředitel má možná větší vyřídílku akorát a prosadil opravu tělocvičny, která třeba tak nespěchá jako tělocvična v ulici České mládeže. Děkuji, prosím, pan Madár. Já se pokusím odpovědět, abych nerad, aby byly používány výrazy, že má větší vyřídělku. Já se snažím opravdu to dělat systémově. Bohužel musím říct, že jsme narazili na to, a teď neumím konkrétně tenhle případ, že bohužel na odboru vůbec nemají někdy z těch škol informace, co je potřeba. Či první reakce byla, tak, no ale to je věc ředitelů. Jo. První informace byla, to jsou akce, které tady, o kterých ví odbor. Když jsem to já osobně poslal všem 19 našim ředitelům, teda více ještě 31 školy, všichni to dostali, tak se teprve přišlo na to, že některé školy mají v šuplíku nějaké letité projekty, které už jsou k ničemu a mají zájem něco opravovat. To byla třeba Jitřní tělocvična, víme hřiště, a teď nevím, jestli není to venkovní hřiště u Anešky Český, mám pocit, že se o něm ví a že je v plánu. Proto jsme vyčlenili, když jste viděli tu tabulku v těch 20 milionech v tom posledním řádku, asi 800 tisíc na projekty, na ty školy, kde ty problémy jsou, aby mohly být zařazeny do těch akcí příští a přes příští rok systémově, pokud na to ty peníze schválíme zase nebo budou. Jo, takže konkrétně se na tohle můžu podívat, ale podle mě z téhle školy tam žádný signál asi o té tělocvičně nebyl. Teď přišlo z fakultní. To bylo venkovní hřiště, dopis rodičů, myslím, jo. Jo, takže fakt, jako, bohužel je problém v tom, že někdy ty ředitelé nepředali ty informace třeba na odbor, tak snad teď už se to vylepšilo. No. Děkuji, paní Bohuňková, prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych se ráda zeptala, proč tyto akce nejsou zařazeny v zásobníku projektu nebo v projektových záměrech, které jdou do MAPu, tudíž by mohly být potenciálně financovány z IROPu, protože pokud říkáte na příští, přes příští rok, tak ty výzvy určitě budou vypsané daleko dřív.
Nejde to tam dát, nebo z jakého důvodu? Děkuju. Prosím, pane Madera. Tenhle projekt tam z hlediska těch 4 vypsaných oblastí jakoby nejde dát opravdu. Zkoušelo se to, nejde. On už je tady ten projekt dlouho, bo je to jeden z projektů, který tady máme, který pan ředitel nechal zpracovat na své náklady a má na něj, jako na jediná škola tady v tom městě, má na něj stavební povolení, jo, který končí a je potřeba, a ještě ke všemu tam nabízí vlastní spoluúčast, nebo původně nabízel vlastní spoluúčast z investičního fondu. Takže zařadit to nejde, musíme to udělat takhle. Krsek, prosím. Ano, já jsem chtěl jenom poznámku tomu, v té školské komisi zasedám od tedy posledních komunálních voleb. Paní ředitelka nás opakovaně ubezpečovala, že o té situaci informuje odbor školství, tak já si myslím, že ten problém asi bude opatrovíš prostě, že bude na odboru školství. Tak bychom opravdu tu věc měli začít nějak koncepčně řešit, aby ty akutní problémy škol, které jsou, jak říkám, tady děti prakticky nemůžou tu tělozvičnu využívat. Je to skutečně kritický stav té tělozvičny a neřeší se, já nevím, 5-6 let. Děkuji, pan Eichler. Já bych jen doplnil, nevím, o 5-6 letech jako pan Krsek, protože před těma 3 lety a 2 lety dostali každá škola významnou finanční injekci a ředitelé si sami určili prioritu. Tato škola si určila šatny v suterénu a tak je peníze na to dostala a pak ještě dostávali na nějakou opravu střechy a přebudování školní družiny, to znamená, tam byl služební byt a přebudovával se na školní družinu, aby ta kapacita byla větší. To, co si ředitelé řekli, to skutečně dostali a o té tělocvičně nevím ani já. Děkuji, pan doktor Dlouhý. Dobré dopoledne. Mně se líbí, jak tady někteří teď hovoří krásně. Trošku zapomínáte, přátelé, že jste tady vládli a skoro rok. Nevšiml jsem si, že byste pro školy něco udělali. A hlavně je potřeba, aby skončil tady ten marazmus, který tady panuje, kdy se tady v podstatě 2 roky dohaduje jenom, kdo koho kam dovolit a nedovolit a podobně a neřeší se problémy města. Takže kdyby tady bylo, že se dá 100 milionů na opravu škol, vyzvali se ředitelé, aby poslali projekty, tak se na to mohlo dávno pracovat a 2 roky už se mohlo něco dít. Takže neřešit jenom pod nějaké havárie, takže tyhle vaše věty jsou úplně o ničem. Pan Krsek, prosím. Já jenom zareaguji, že jsme před chvilinkou tady probírali materiál ze zoologické zahrady a viděli jsme fotografie a situaci, jak tedy vedení sociální demokracie řešilo problémy města. A samozřejmě o divadle, které jsme probírali na minulém zastupitelstvu, to platí to též, které v naprosto katastrofálním stavu po péči tohoto bývalého vedení. Prosím, další dotaz, připomínka k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, prosím, tady někdo z řad občanů? Není tomu tak. Návrh na usnesení, prosím. Předloženém znění. Je nějaký protinávrh? Nikdo se nehlásí, prosím, budeme hlasovat o návrhu na usnesení. Hlasujeme nyní. Návrh byl přijat pro 28, proti nikdo, zdrželi se 2. Bodem číslo 10 je poskytnutí dotací v oblasti podpory mimořádné akce události. Prosím předkladatele, pana doktora Madera. Tak toto je materiál, který už jsme tady jednou měli, buď oni to budou i ty další materiály, které tady v zastupitelstvu byly a buď nebyly projednány, nebo k ním nebylo přijato žádné usnesení, takže jenom na úvod říkám, že proto jsou tady ty materiály znovu. Takže je to z fondu primátorky, bylo to projednáno v jednotlivých příslušných komisích,
Jediný problém, který tady nastal, je u podpory akce na UJEPu, kdy kulturní komise nepřijala žádné usnesení, v podstatě hlasovala 2 pro, 2 se zdrželi a vlastně to rozhodnutí proto napsali variantně. Já jenom za sebe chci říct tomu UJEPu, protože o tom jsme diskutovali minule už s paní Bohuňkovou ohledně té akce, tak jenom chci upozornit na to, že město v zastoupení paní primátorky se sešlo s panem rektorem už někdy, myslím, že to bylo na začátku roku, a dohodlo se, že v 25. výročí oslav vzniku UJEPu město podpoří tedy UJEP ve 2 akcích v celkové částce 50 milionů. Takhle se s panem rektorem dohodli, byly to teda propagační publikace a byly to Dny vědí umění UJEPu. Takže všechny ty ostatní akce skutečně jsou nad rámec dohod a já za sebe budu tady v té variantě navrhovat, teda tím pádem neschvaluje. Děkuji, prosím, dotazy k tomuto materiálu. Není tomu tak? Nikdo, prosím, z řad občanů. Nikdo se nehlásí, prosím tedy předkladatelé o návrh na usnesení. Či návrh na usnesení je v bodě A a v bodě B dle usnesení a v bodě C neschvaluje poskytnutí dotace z rozpočtu odboru kultury a tak dále, bod D a E zůstává stejný. Je k tomu nějaký protinávrh? Prosím, paní Bohuňková se hlásí. Já se velice omlouvám, nemám protinávrh, ale všimla jsem si, že tahle varianta 1.2 se týká úplně jiné akce, než o které jsme diskutovali minule. Minule se jednalo o Dny vědy a umění. Prosím, pan Madar. To je jiná akce. Tam ta akce, o které jsme diskutovali minule, kde bylo zmatečné, nebo teda podle mě jednoznačné hlasování komise školské, kde nedoporučila tu akci, tak údajně komise hlasuje znova o tom a ten materiál přijde v září do řádného zastupitelstva. Děkujeme. Takže předkladatel předkládá návrh na usnesení v bodě A, B, tak jak je předloženo, a v bodě C varianta 2, čili neschvaluje. Budeme hlasovat o tomto návrhu, hlasujme nyní. Děkuji, návrh byl přijat pro 25, proti nikdo, zdrželo se 5. Bodem číslo 11 jsou dotace v oblasti sportu z rozpočtu statutárního města. Prosím předkladatele o úvodní slovo. Tak tento materiál jsme tady také již jednou měli, protože nebylo přijaté žádné usnesení a musíme informovat organizátory o rozhodnutí zastupitelstva, tak proto je materiál předložen na dalším nejbližším zastupitelstvu města. Takže to je k tomu úvodu. Já nevím, minule kolem toho probíhala velká diskuze, já nechci vynechat nějaký mediální diskuze. Já si myslím, z mého pohledu žádosti byly podány včas, jsou to mimořádné akce. Na sportovní komise je projednala, kde máme zastoupení všichni a odsouhlasila poskytnutí těchto dotací. Takže jedna akce již proběhla, druhá akce je v září. Já bych asi hned poprosil Lukáše, aby se k té akci, která je pro některé zastupitele mediálně zajímavá, vyjádřil. Děkuji. Prosím pana Konečného. Dobrý den. Tak na úvod bych chtěl samozřejmě nahlásit podjatost k té akci Box Life Ústí nad Labem, jelikož jsem byl
spolupořadatelem. Trošku se omlouvám, ale hodím tomu pár informací. A pokud budou nějaké dotazy, rád je zodpovím. Velmi mě mrzí, že tu není pan zastupitel Bzura, který měl především na Facebooku dotazů spoustu, ale možná někomu předal nějaké informace a dotazy přijdou odinut. Ohledně žádosti o dotace, já tuto akci dělám už od roku 2011. Na všechny jsem žádal o dotace jak město, tak i Ústecký kraj. Jestli se nepletu, vždy jsem je dostal hod. Ty akce byly z začátku menší, začínalo to na SKPku, postupně to rostlo. Prvně to bylo bez televize, potom se jednalo o záznam v televizi. Tato akce byla poprvé v živém přenosu. Nevím přesně, jak dlouhý, ale víc mi je celá akce, to znamená 3,5 až 4 hodiny živého vysílání. Na ty předchozí akce jsem vždy žádal jménem České unie boxerů profesionálů, tím, že tu teď sedím v zastupitelstvu, jsem si říkal, že by to mohlo být použito proti mně, proto jsem na akci Box Life Ústí žádal za sebe, za své jméno, na své ičo, tím pádem mi tím stoupá třeba i daňový základ. Ohledně počtu diváků, naprosto si stojím za tím, že tam bylo kolem 1500 diváků, jestli to bylo o pár procent více či méně, je to možné. Stěžoval jsem si do médií, nebyl jsem spokojen s tím, že tam nebylo naprosto vyprodáno. Osobně bych si představoval takovou akci prostě předem vyprodanou. K významu té akce za vše podle mě hovoří živé vysílání v televizi, které dokonce bylo placené. To znamená, televize, která to vysílala, platila statisícové částky za možnost tohoto přenosu. Dosah byl jak v zahraničí, bylo spoustu článků na mezinárodních serverech, samozřejmě i českých. Jeden z těch duelů byl dokonce vyhlášen celosvětově nejlepším zápasem měsíce. Boxovalo se tam o tři tituly. Například supervisor, tedy dohled toho večera, byl olympijský vítěz Ištvánková z Maďarska, několikanásobný mistr světa. Myslím si, že prezentace probíhala nadstandardně na všech plakátech, na všech billboardech, v periodikách, dokonce byly i nějaké akce v obchodním centru Fórum. Tu akci jsem nepořádal pouze já, bylo to spojení tří subjektů, tedy mě, německé stáje Sports Event Steinfurt a plzeňské Quert. O dotaci jsem žádal samozřejmě z toho důvodu, že pro mě, jako pro Ústečáka, to bylo nejjednodušší. Co se týče mých výdajů a mých příjmů k této akci, výdaje byly z mé strany necelých 900 tisíc a příjmy k dnešnímu dni asi 650. Takže z toho i oprávněnost té žádosti o dotaci 200 tisíc. Celkové náklady odhaduji akce kolem 3 milionů. To je, pokud budou dotazy, rád je zodpovím. Děkuji, prosím, paní Lazarová. Hezký den, dámy a pánové. Já bych chtěla jenom ještě k tomuto bodu dodat to, že pán Konečný v současné době se věnuje výchově mladých boxerů a ve svém středisku na Severní terase pořádá akce, které mají velkou publicitu prostřednictvím televizních přenosů. Je příkladem toho, jak je možno i po skončení své kariéry pokračovat v činnosti, která ovlivňuje i výchovu mladé generace v našem městě, proto určitě budu podporovat. Děkuji. Děkuji, pan Vociďálek, prosím.
Samozřejmě Lukáše podporuji, protože je to sláva v celém boxerském světě, že se nám to podařilo. I ta televize, Eurovize to dávala ve zkratce, takže je to velice dobrá akce a myslím, že tím se to město zviditelní, ne, jestli se budeme dohadovat, jestli dáme 100 tisíc nebo ne. Druhý akci, prosím vás, všem doporučuji, abyste šli do letního kina v září, abyste viděli vůbec, o co jde. Je to mezinárodní soutěž, kde se postupují, soutěžejí ty dřevaři všechny. Nemalé finanční prostředky do toho dává i kraj a je to vlastně taková nominace na mezinárodní závody dřevařský a tak dále. Je to s kulturním programem spojený, velice pěkná akce a myslím si, že tam je taky místo, aby jsme se zviditelnili jako město. Že skutečně je to velice pěkná akce a doporučuji vám, jděte se tam podívat, abyste věděli, o co vůbec jde. Děkuji, pan Brázda. Já bych kolegyně a kolegové také doporučil, abychom na ten boxerský Box Life Ústí gala večer profesionálního boxu schválili dotaci. Zúčastnil jsem se této akce, i když tedy nejsem zrovna příznivec tohoto sportu jako takového, ale sport, to bylo to úžasné, protože zatím byl jsem na třech těch mítincích, které byly. Tohle byl vůbec nejlepší mítink, který byl. Myslím si, že tam velice dobře bylo propagováno i město Ústí nad Labem, jak v tom televizním přenosu, tak tam byly jednak dostatek materiálu a navíc teda na velkoplošné projekci se několikrát objevily záběry z Ústí a tak dále a tak dále. Takže myslím si, že tuto akci můžu doporučit tomu, abychom ji podpořili. Děkuji. Pan Eichler. Já myslím, že už v tom minulém hlasování jsme vyjádřili svoji podporu. Já bych spíš se možná přimlouval za to, jestli bychom v bodě různém nepřijali usnesení, že pokud jsme někteří z nás tady podujatí, že o tom všichni víme, my jsme všeobecně známí všichni, tady je řada lidí z divadel, z muzeí, prostě z různých organizací, kolikrát to ani nehlásíme a pak na Facebooku probíhají různý takový diskuze, kdo co porušil, neporušil. Přeci víme, kdo je z které organizace a to podujetí nebo zaujetí pro věc je u nás u všech, dá se říct. Takže pojďme si to říct, třeba v bodě různém přijmout usnesení k tomu a ne se tady pak chytat za slovíčko, on se nepřihlásil a ona to neřekla, přitom všichni víme, kdo je kdo. Děkuju. Děkuji. Další dotaz, připomínka k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí z řad zastupitelů, prosím, někdo z řad občanů, pan Malinkovič. Dobrý den všem, vážení přítomní. Já se jenom omezím na velice krátký komentář k tomu materiálu. Osobně se domnívám, že tyto akce, o kterých teď se bavíme, jsou skutečně, řekl bych, pro město a tedy pro reprezentaci města, uvedení města ve viditelnost, skutečně dobře investované peníze, na rozdíl od různých jiných akcí, u kterých mám určité pochybnosti. Děkuji. Děkuji. Prosím, někdo z řad občanů s dotazem, s připomínkou? Nikdo se nehlásí? Takže prosím, návrh na usnesení. Já jsem chtěl ještě před návrhem na usnesení využít možnosti předkladatele skutečně podpořit akce v obě zviditelně odborné komise, na to znova upozorňuji, protože minule nebylo přijato usnesení, tak odborné komise, to znamená sport, tady komise sportu, znova tyto záležitosti projednala a jednomyslně obě akce podpořila. Takže ze všech těchto důvodů předkládám návrh na usnesení v předloženém znění. Děkuji. Je nějaký protinávrh? Není tomu tak, prosím, budeme hlasovat o návrhu na usnesení. Hlasujeme nyní.
Děkuji, návrh byl přijat pro 22, proti nikdo, zdrželo se 7. Bodem číslo 12 jsou dotace v oblasti sportu. Prosím předkladatele o úvodní slovo. Opět část, některé akce tady byly, tak jak přišly znova žádosti, tak se doplnily, takže tady dneska máme tedy 3 žádosti, které jste si přečetli, ženy, fotbal, inline skating a šachový klub, ten minule nebyl. Takže komise projednala, schválila a doporučuje ke schválení radě města. Děkuji. Prosím, nějaké dotazy, připomínky? Pan Brázda, prosím. Já teda bych doporučil, protože jsem členem sportovní komise, abychom tyto akce schválili. A ještě si dovolím malinko odbočit. V pátek 17 hodin je tady Baník Ostrava. Tak bych byl rád, kdyby přišlo co nejvíc diváků. A v září pak je tady velikánský, v podstatě dorostenecký turnej, který nemá obdobu v České republice. Taky bych doporučil, abyste se přišli podívat. Loni to mělo úžasnou úroveň. Děkuju. Děkuji. Další dotazy, připomínky? Nikdo se nehlásí. Prosím, tady někdo z řad občanů. Není tomu tak. Návrh na usnesení, prosím. Je v předloženém znění. Je nějaký protinávrh? Není tomu tak. Prosím, budeme hlasovat. Hlasujme nyní. Návrh byl přijat pro 27, proti nikdo, zdrželi se 2. Bodem číslo 13 jsou dotace z rozpočtu statutárního města na akce mimořádné a události mimořádné. Prosím předkladatele. Takže opět materiál z takzvaného fondu primátorky. Pokud si dobře pamatujete, potapěče už jsme tady měli na minulém jednání, nestihli jsme je projednat. STK Gebert je nová žádost, kterou opět se projednala v komisi a doporučuje se radě zastupitelstvu města tyto žádost schválit. Já bych se možná jenom maličko, omlouvám se, zdržel u toho bodu B, to je neschvaluje tu dotaci do Vinařské ulice. Je to tam sice popsáno, kdy bylo projednáno v komisi mládeže a sportu, o co panu řediteli šlo. Následně pan ředitel předložil tuto svou myšlenku v pondělí na komisi školské. Komise sportovní to nedoporučila, protože tam je skřížené financování, protože mládež hokejová peníze od města dostává. Na školské komisi kolem toho proběhla si myslím celkem jakoby kvalitní diskuze, která by měla vést obecně ke zlepšení těchto služeb, protože se obávám, já i komise, že pokud bychom to takhle řešili na jedné škole, tak by za chvíli přišly další a další školy, takže proto to bude lepší řešit systémově. A komise přijala nějaké usnesení, kdy doporučuje vedení města návrh toho řešení. Buď by to měli zaplatit krajský úřad, buď to bude pedagogický pracovník, který tady se o ty děti v první a v druhé třídě hlavně bude starat, anebo bychom měli tuto činnost, pokud o ní město má zájem ve školách, tak bychom měli podporovat na všech 19 našich základních školách. Takže jenom to k tomu důvodu, myslím si, že jak sportovní, tak školská komise je v tomto ve shodě. Děkuji, prosím, dotazy, připomínky. Nikdo se nehlásí? Prosím tedy, prostor má veřejnost, nějaké dotazy, připomínky. Nikdo, prosím tedy, návrh na usnesení. Návrh na usnesení, jak bude A, tak B, dle předloženého znění. Já děkuji, jsou nějaké protinávrhy?
Není tomu tak, prosím, budeme hlasovat o návrhu na usnesení v předloženém znění. Hlasujeme nyní. Návrh byl přijat, pro 27, proti nikdo, zdrželi se 2. Bodem číslo 14 je schválení smlouvy o spolupráci mezi městem a společností Tempo Team. Prosím předkladatele o úvodní slovo. Tak možná si vzpomenete, že loni na tuto akci město schválilo 600 tisíc klasickou dotací. Je to ten půlmaraton v září, který postupně získává jak na kvalitě, tak na účasti, hlavně lidí teda z Ústecka i z okolí. Organizátor se dostal také do problému s pravidly Evropské unie, proto tedy naši právníci z jejich právníky vytvořili tuto smlouvu o spolupořadatelství, která je uzavírána teda na dobu 5 let. Na letošní rok částka, která se poskytne, zůstává stejná jako loni, je to těch 600 tisíc, a s tím, že každý rok proběhnou jednání s organizátorem a bude se dohadovat konkrétní výše podpory tohoto běhu. Takže tolik na vysvětlení. Děkuji, prosím, nějaké dotazy, pan Krsek. Půlmaraton je určitě jedna z akcí, která skutečně zviditelňuje město Ústí nad Labem v velké tradice, která má vysoce nadregionální význam. Jenom je tady v tom, samozřejmě je tady nutné, aby město do takové akce vstoupilo finančně, protože z toho samozřejmě těží. Ale tady v tom materiálu je tady zřejmé, že dáváme 600 tisíc korun hotovosti, do toho vkládáme, a pak je tady vyjmenována velká spousta jaksi závazků, které město tady slibuje. To znamená, že třeba jsme povinni poskytnout propagační plochu k umístění billboardu, propagovat akci na školách, zaplatit PR v regionálních televizích, zajistit uzavření ulic, prostě zajištění mobilních toalet a tak dále, co vím, že všechno stojí nemalé částky, a je škoda, a beru to jako tady chybu toho materiálu, že tady nemáme tuhletu část z té spoluúčasti vyčíslenou finančně, protože to jistě vyčíslit lze. Jednak je to samozřejmě vůči nám, zastupitelům, jaksi neseriózní, když jako budeme schvalovat v principu z půlky biankošek. A pak je to samozřejmě i, jak to říct, netaktické vůči tomu spoluorganizátorovi, který by měl černé na bílým tedy vyčíslené náklady, které město s tou akcí má celkové, nikoliv jenom to, kolik do toho vloží jaksi v hotovosti. Tak jestli tedy ten přehled máme, aspoň hrubý, kolik je ta druhá část toho našeho vstupu, a jestli teda tuhletu situaci, samozřejmě teď asi těžko to budeme napravovat v průběhu, ale jestli to tedy budeme napravovat aspoň v těch příštích letech u těch dalších ročníků toho maratonu. Prosím, pan Madar. On tu není magister Studenovský, který je tvůrcem toho, ale já jsem chtěl říct, my jsme jim loni dali 600 tisíc a oni jsme se nestarali. I loni jsme byli nápomocni za uzavírky silnic, jo, a ty žádosti a nakonec i za úklid jakoby tady města. Oni ty peníze, aby nepřekročili tu výši kvůli de minimis, tak vlastně odpovím vám, těch 600 tisíc, za to my děláme ty činnosti. A my je platíme, to je ta částka 600 tisíc, jestli mi rozumíte. Jo? Loni jsme jim je dali a oni si všechno dělali sami. Letos tady ty činnosti, to znamená to, co můžeme právně dát jako propagace města, jo, a tyhle si věci, tak to je v té částce 600 tisíc. Přiznávám, a kdyby tady byl pan inženýr Dařílek možná, tak jsou tam ještě další náklady jako loni na nějaký pak úklid po skončení toho běhu.
Děkuji, prosím, pan Eichler. Já jsem možná chtěl doplnit, protože nás se to trošičku malinko taky dotýká, že řada věcí se dělá prostě zdarma, dobrovolnicky. Tak jako to dělá dobrovolnické centrum, my jim třeba propůjčujeme parkoviště a další služby, a to se dělá zdarma, to nikdo prostě po nich žádné prostředky nechce. Rozesílka na školy, to je přeci taky zdarma, to je jeden mail a tak dále, takže já si myslím, že se všechno úplně vyčíslit nedá. Děkuji, pan Krsek. Všechno samozřejmě se vyčíslit nedá nebo není nutné, pokud ty věci máme v rámci vlastní režie. Ale jenom vím, že teď jsme uzavírali ulici Brněnská před muzeem kvůli muzejní noci a ta částka za těch pár hodin nebyla malá. Dosáhla skoro 20 000 korun uzavření téhle ulice, označení a tak dále. To znamená, že to jsou částky významné. Pokud skutečně, a to tedy přiznám se mi z toho materiálu, jak se nevyplynulo, a pokud je to tak, že jsme vyčíslili 600 000 korun náš klad, a náš klad spočívá ve splnění těch a těch povinností, tak pak je to samozřejmě v pořádku, ale pokud jsou ještě nějaké další náklady, tak by bylo asi dobré, kdybychom tam příští rok tedy měli úplné ty náklady. Pokud v tom není třeba ten úklid zahrnutý, který samozřejmě taky není levná záležitost, ale jak říkám, podle mě to i taktické vůči tomu organizátorovi, který de facto si pak té naší spolúčastí více váží, nebo je vyváže na tedy větší finanční částkou. Prosím, pan Madár bude reagovat. On to ten pořadatel samozřejmě ví, stejný typ smlouvy v letošním roce dělají i další města, kde ten půlmaraton je. A skutečně my jim žádný peníze nedáme, my investujeme ze svého 600 000 za tyto věci. Jo, nic, ani o korunu víc prostě. Takhle, tak. Prosím, pan Daduč. Děkuji za slovo. Mě teď tohle trochu překvapuje. Já jsem tu smlouvu skutečně taky pochopil tak, že 600 000 budeme platit zvlášť jako nad rámec těch dalších prací, které odvedeme. Nicméně to hlavní, co chci říct, je, že já se teda u tohohle materiálu pravděpodobně zdržím hlasování, přičemž teda předpokládám, že to velkou většinou hlasů projde. A chci vysvětlit to, že mě na tom materiálu vadí především to, že uzavíráme právě smlouvu o spolupořadatelství, přičemž mi na tom připadá zřejmé, že ta smlouva o spolupořadatelství je způsobem, jak obejít tu podmínku de minimis. Že? My jsme to udělali už jednou s fotbalovým klubem, kdy se to obešlo cestou zvýšení základního kapitálu. Teď to děláme přes smlouvu o spolupořadatelství. Vím, že u fotbalového klubu se ještě prověřovala cesta jít smlouvou o reklamě. A mně prostě připadá, že tohle všechno je způsob, jak se obchází nějaká vůle toho zákona. A to mi na tom vadí, ačkoliv jinak jako naprosto souhlasím s tím, co říkal Martin Krsek, že tahle sportovní akce je pro Ústí nad Labem důležitá. Vlastně je to jako smutný, že nám ten zákon takhle svazuje ruce a hledají se vlastně kličky, jak to obejít. No. Takže asi tolik vlastně ne. Ještě chci říct k té smlouvě o spolupořadatelství, chci říct ještě jednu důležitou věc, že na té smlouvě se mi nelíbí tím, že je to právě věc, kterou se něco obchází. Tak ono to vlastně samo o sobě úplně spolupořadatelství není v tom smyslu, že ten hlavní pořadatel, jestli tu smlouvu správně chápu, nám nikterak nerozkryje financování té akce. My se vůbec nedozvíme, kolik byly celkové náklady, kolik byl jeho zisk, rozhodně nedostaneme žádnou část z toho zisku. A to je další věc, která mi na tom vadí, že jsme jakoby spolupořadatel, ale stejně tam zůstáváme méně cenným partnerem. Ostatně ta smlouva stanovuje pro obě strany nějaké závazky, ale nejsou tam žádná práva. Že? A mezi ta práva nás jako spolupořadatele bych očekával, že bude právě třeba to, že se budeme moct seznámit s celým vyúčtováním té akce a případně, že dostaneme nějaký zisk nebo nějakou část ze zisku, ale nic takového tady není, protože podle mě nejde o skutečné spolupořadatelství, ale o způsob, jak se to obchází. No, děkuju.
Děkuji, pan Brázda byl přihlášen. Tak já bych se strašně obával, kdybychom tady hlasovali o něčem, co obchází zákony Evropské unie nebo nařízení Evropské unie. Si myslím, že tohle to je záležitost, která nějakým způsobem chce pomoct celé akci. Protože de minimis je určité pravidlo, které za určitých podmínek je nutno dodržet. A jestliže tady dochází k tomu, že se stáváme spolupořadateli, neobcházíme toto pravidlo, stáváme se spolupořadateli a z toho nám vyplývají nějaké závazky, které nejsou tedy už potom tou Evropskou unii nějakým způsobem sankcionovány. Opravdu bych se bál, kdybychom teda tady mluvili o tom, že se jedná o obcházení evropských směrnic. Děkuji. Pan Madar, prosím. Možná chci přivítat pány ze strany organizátorů půlmaratonu, kteří teda dorazili tady, dobrý den. Kdyby náhodou byly ani nějaké dotazy, tak jsou připraveni zodpovědět. Já jsem chtěl navázat na pana doktora Brázdu. Já prostě odmítám, že něco obcházíme. My navrhujeme uzavřít smlouvu o spolupráci s firmou, která nás bude stát 600 tisíc jako loni. Za to uděláme ty a ty činnosti. A nikdy ani loni, i když jsme jim dali 600 tisíc dotačně, jsme se nebavili a celkem ani logicky to nejde, aby jsme se s někým, kdo něco dělá, dělili o nějaký zisky. Prostě to Ústí je jakoby málo atraktivní město. Ten bych je tady, když to řeknu natvrdo, hodně vlastně kvůli chemičce a kvůli tomu, že je to atraktivní, že se podařilo i letos domluvit, že ten běh proběhne chemičkou prostě. A či ne, my jsme se dohodli na této formě. De minimis je podle mě zákon, který svazuje ruce celé Evropě, celému Česku prostě a bohužel. Děkuji, pan Hrouda. Myslím, že přínos půlmaratonu pro město určitě je dobrý. Já jenom bych poprosil možná nějak to specifikovat, aby to bylo jasné, protože ono v té smlouvě je to tak, že to úplně čitelné není, jaký ty náklady platíme. Jestli by bylo možné takhle skrz zápis požádat po skončení toho půlmaratonu, řekněme v průběhu října, o nějaké jasné rozklíčování veškerých nákladů města s tím spojených. To znamená, že tady je napsáno, že ty peníze budou uhrazeny na účet té společnosti na základě fakturačních dokladů, tak abychom měli prostě jenom jasno v tom, že třeba i my jim platíme a nás to stojí ještě platy městských strážníků. Jakoby rozklíčovat vlastně celý ten náklad města na tu akci, spíš pro informaci. Díky. Toto bude v zápise. Dobrý den, dovolím si ještě jednou přivítat zástupce společnosti, přijeli z Prahy. Máte příležitost se jich zeptat na akci, která je tradiční, kterou všichni známe, všichni kvitujeme a jsme rádi, že po maratonce u nás běhá, že máme znatou známku. A takže jestli máte nějaké ještě nejasnosti ohledně tohoto závodu, tak máme tady možnost se dotázat. Žádný dotaz. Prosím tedy někdo z řad občanů, pan Blažej, prosím. Tak já bych přece jenom přítomnost těch zástupců z Prahy využil. V té smlouvě je poměrně jasně napsaný, že těch 600 tisíc je na zajištění mobilních toalet, bariér a oplocenek, šaten, lavic a stolů a mobilní kanceláře, audiovizuální techniky, ozvučení, osvětlení, tisku propagačních a informačních materiálů k akci a dalších technických služeb. Tam je přesně, že na tohle půjde těch 600 tisíc. A nad rámec toho ještě máme tam další povinnosti. Poskytnout propagační plochu k umístění billboardu, propagovat akci na školách, zaplatit PR v regionální televizi, zajistit uzavření těch ulic a tak dále. Takže z té smlouvy poměrně jasně plyne, že všechno to půjde nad rámec těch 600 tisíc. Takže bych se chtěl zeptat zástupců té firmy Tempo Team, aby nám řekli jak tu smlouvu chápou oni, jestli stejně jako pan Madar, to znamená, že ty náklady navíc budou odečteny z té částky 600 tisíc a ve výsledku bude tedy posláno třeba 400 nebo 500 tisíc, anebo jestli to chápou tak, že oni prostě dostanou tu částku 600 tisíc a všechno ostatní hradíme my. Děkuju. Tak to opravdu vyplývá z té smlouvy. Pan doktor Madar tedy zmínil, že
konkrétní účel je vyjmenován, to, co tam vyjmenováno není, je v dalším bodě a na tom se bude podílet město, tak jako tomu bylo v minulosti, to znamená, že ano, budeme ze svých prostředků nebo vlastními silami nebo vlastními úředníky zajišťovat další činnosti, tak tomu bylo i v minulosti. A prosím tedy, dobrý den. Jmenuji Tomáš Coufal, děkuji za přijetí, děkuji, že máme možnost tady prezentovat. Já potvrdím jenom slova paní primátorky, ona to uvedla úplně přesně, tak jak to chápeme my i pan náměstek Madar v té smlouvě, taky potom je vlastně, co my poskytujeme potom městu, takže je to vzájemná smlouva o spolupořadatelství a propagaci. Děkujeme, prosím, pan Blažej ještě doplní. V tom případě asi nebude problém potom to vyčíslet, kolik jsme dali za reklamu a kolik nás stály přes časy strážníků a tak dál. A můj druhý dotaz směřuje na paní primátorku. Na každém zastupitelstvu tady kritizuju to, jak vypadají body na internetu. Vy jste mi slibovala, že se na to někdo bude dívat, bude to kontrolovat. Nicméně druhá příloha tohoto materiálu na internetu opět není. A děkuji, budeme to řešit s příslušným referentem, který je za to odpovědný. Pokud tam je uvedeno, že je na internetu příloha, je to v příloha číslo 2, e-mailová komunikace a není čitelná, nebo tam není vůbec. Prosím, pane vedoucí. Dobrý den, dámy a pánové, vážení zastupitelé, vážený pane Blažeji. Tato druhou přílohu jsme tam nedávali, protože je prakticky celá anonymizovaná, takže byla celá černá. Takže jsem říkal, že nemá smysl tam dávat přílohu, kde je jenom černá barva. Děkuji. Pan Blažej. A můžu se v tom případě zeptat, z jakého důvodu je anonymizovaná? Jednalo se o e-mailovou komunikaci mezi námi a Tempo tým, takže proto byla celá anonymizovaná. E-mailovou komunikaci mají zastupitelé, jedná se o vyjasňování si podmínek smlouvy, kdy se ladí mezi právníky obou stran podmínky. Myslím si, že kdyby tam samotná ta e-mailová komunikace nebyla, tak jsme předešli tady tomuto dotazu a stačilo by pouze vyjádření obou stran ze strany právníků, že smlouvy jsou po připomínkách v pořádku. Nicméně ano, úředníci už předkládají další a další dokumenty, aby nepadaly dotazy, že něco nemáme řádně. Myslím si, že to nebylo až tak nutné. Prosím, pan Naduč. Ještě jednou děkuji za slovo. Já teda využiju toho, že jsou tady zástupci spolupořadatele našeho. A zopakuju to, co jsem říkal před chvílí, a zopakuju to tady jako otázku na ně, a totiž, jestliže město se tou smlouvou stává spolupořadatelem, můžeme očekávat, že pro nás jako pro spolupořadatele bude průhledné celé vyúčtování té akce. Děkuju. Já si netroufám říci, zda je standardní, aby předkládali náklady spojené s touto akcí. Městu budou předloženy doklady, které budou vyčíslovat náklady na konkrétní činnosti nebo materiální náklady, které jsou ve smlouvě uvedeny. Ty budou k dispozici a další náklady, které mají hrazené z jiných zdrojů, neumím si představit, ale prosím o odpověď. Určitě můžeme dát k dispozici rozpočet té akce celý, jako vždycky dáváme, a potom po ukončení té akce můžeme dát vlastně seznam nákladů a potom i výnosů z té akce, to není problém. Já děkuji. Prosím, ještě někdo s dotazem nebo připomínkou tohoto bodu? Pan Hrouda. Mohl bych tedy k tomu jenom opět doplnit, jestli by nám pak tyto informace mohly být poskytnuty. Děkuji. Pokud
Takže zástupci spolupořadatelé nemají problém informace poskytnout. Prosím, abyste je zaslali na kancelář primátorky a my zajistíme potom rozeslání zastupitelům po ukončení akce a vyúčtování. Tak prosím, příležitost ještě, prostor mají občané. Pan Konečný, prosím. Dobrý den ještě jednou, já bych jenom paní primátorko požádal rád město, aby mi byla zaslána podle zákona 106, ústně, to také můžu. Ona příloha, neumím ji přesně specifikovat, asi víme, o co se jedná, potom anonymizování, na kterou se ptal pan Blažej, jestli by mohla být i po anonymizování poslána. Rád si prohlédnu, jak vypadá černý list. Děkuji. Věřím, že to tak není, ale to je můj dojem. Děkuji. Prosím, tedy bude uvedeno v zápise a zaznamenáno. Takže další dotaz, prosím. Není tomu tak. Předkladatele, prosím, o návrh na usnesení. Já se zase bych chtěl využít. Chtěl jsem poděkovat organizátorům, že tenhle závod v Ústí začal a bude pokračovat na další roky. A proto předkládám návrh dle předloženého znění, to znamená, že schvalujeme uzavření smlouvy. Děkuji. Je nějaký protinávrh? Žádný. Prosím, budeme tedy hlasovat o návrhu na usnesení předloženém znění. Hlasujme nyní. Děkuji, návrh byl přijat, pro 25, proti nikdo, zdrželi se 4. Bodem číslo 15 je dotační program na podporu sociálních služeb ve městě Ústí nad Labem na rok 2017 a já prosím předkladatele o úvodní slovo. Takže já děkuji, přecházíme k sociální oblasti. Opět si všichni pamatujete, že tento materiál byl na minulém zastupitelstvu města, stáhl jsem ho z důvodu, které jsem uvedl, a takže byl asi dostatek času tedy ty zásady si pročíst. Tam se nic nezměnilo, jsou tam začerněny ty změny, které jsou proti minulým zásadám. Jediné, co se v tom období mezi zastupitelství změnilo, to, že navrhujeme zastupitelům v kompetenci rady města přistoupit jak pro neziskovky, tak pro naše příspěvkové organizace k síti zřizované, sociální služby zřizované krajským úřadem. To je jediná novinka, proběhlo několik jednání na krajském úřadu, jak s radním odpovědným za sociální oblast panem Klikou, tak mezi úředníky kraje a města. V podstatě se vracíme k něčemu, co tady už jakoby představa byla. My jsme se s krajským úřadem dohodli, jejich síť pokrývá všechny naše služby v městě, je zbytečné, abychom si ji tvořili sami. Dohoda druhá zněla tak, že bychom rádi nějak postupně sjednotili systém hodnocení, takže po dohodě s krajským úřadem už nyní můžu říci, že se nám podařilo do každé hodnotitelské komise dostat jednoho zástupce kraje nebo krajského úřadu, jména má pan inženýr Kohl u sebe. A další dvě věci, na kterých se postupně pracuje, je to, abychom našim organizacím zjednodušili jak žádosti, tak vyúčtování hlavně akcí, protože jak krajský úřad, tak město máme jiné formuláře, tak se budeme snažit po nějaké analýze přejít na systém stejný, jako má kraj. To znamená, že ten, kdo žádá peníze na kraji a na městě, by měl jeden stejný formulář. Zatím to vypadá, že by to mohlo vyjít. Takže jinak opravdu proti tomu minulému materiálu se tam nic nezměnilo. Takže novinka je, že máme hodnotitele nové,
z kraje a že navrhujeme přistoupit k té síti, která pokrývá kompletně služby v našem městě. Děkuji, prosím, dotazy. Paní Bohuňková. Dobré dopoledne ještě jednou. Děkuji za ty změny, ty kvituji s povděkem, protože v podstatě jednání s krajským úřadem jsem započala už já. Nicméně, přestože ten návrh podpořím, protože v případě, že by neprošel, tak by hrozilo zpoždění nějakého celého procesu a tím ohrožení financování sociálních služeb v příštím roce, tak mám řadu výhrad, asi chronicky známých, řeknu, nebudu je tady opakovat a unavovat vás tím. Nicméně jednu si dovolím zmínit, a sice tu, že opravdu jsem toho názoru, že příspěvkové organizace by měly být financovány z jiných zdrojů a neukrajovat z toho krajíce, který je určený pro ty neziskové organizace. Děkuji. Děkuji. Další dotaz, připomínka k tomuto bodu. Nikdo z řad zastupitelů, takže prosím, prostor mají občané, pan Blažej. Já bych chtěl nejdřív teda poprosit o vyjasnění těch příspěvkovek, protože v části 5.3 písmeno B, v materiálu je to strana 9, tak jsou stanoveny podmínky, za jakých se tam může přihlásit městem zřízená organizace. Nicméně úplně na začátku, když je definovaný žadatel, tak je napsaný, že oprávněným žadatelem jsou nestátní neziskové organizace. Takže bych prosil o vyjasnění, jestli se tam teda příspěvkovky můžou nebo nemůžou hlásit. Pan Madar odpovídá, že mohou. Pane vedoucí, je tomu tak? Potvrzuje, mohou. Jo, tak v tom případě bych se taky přimlouval teda za to, aby příště byly financovaný jinak. Další věc, bylo tady řečeno, že se snažíme jim to teda zjednodušit těm žadatelům, nicméně tady po nich chcem třeba ověřené doklady prokazující jejich právní subjektivitu, ověřené doklady prokazující jejich statutárního zástupce. Přitom tohle všechno by si mohl úřad získat sám, dokonce když normálně najdete or.justice.cz, zadáte tam jejich název, tak si tam můžete stáhnout, jakýho mají statutárního zástupce, že opravdu existují. Všechno je to podepsané elektronicky krajským soudem. A takhle prostě to budou muset tisknout, budou to muset nechávat ověřovat a tak dále. Myslím si, že jim to zbytečně stěžujeme. Chtěl bych se zeptat, proč není možné vyúčtování předložit v elektronické podobě, protože potom sem na úřad přijde prostě tabulka, úřad to naskenuje a není to strojově čitelné, nedá se v tom vyhledávat, nedá se to snadno poskytnout na žádost. Prosím, pane Madar. Že my nic nestěžujeme teda, to bych neřekl, tak to je to zvykem a ty organizace tak dělají jak nám, tak na krajský úřad. Druhá věc, které nás zkoušíte, jsou nějaké tedy elektronické podávání a účtování. Vy jste odborník na IT, teda předpokládám, asi já ne, teda takovej, ale vím tedy, co obnáší nějaká pravidla a prostě město nemá zatím žádný elektronický nástroj pro workflow a pro šifrování prostě zpráv, tak, aby jsme mohli si mezi sebou posílat elektronické dokumenty. Tak to je, a až se tohle udělá, předpokládám, že vy už to zažijete jako mladý, já nevím, jestli my, tak to můžeme používat podle mě elektronicky, teda to je můj názor. Každá zpráva, eventuálně žádost, musí být zašifrovaná, pokud je poslaná, musí být opatřena elektronickým podpisem žadatele, že jo? Jo, tak ale přinejmenším může ten problém být na straně toho úřadu, který teda to bude muset vytisknout, podobně jako tiskne třeba všechno z datových schránek, dá tam to ověření toho podpisu a pak teda tady to koluje písemně, ale nemuselo by to být přenášený na toho žadatele, který to bude muset dělat sám. Já myslím, když odsouhlasíte takový 100 úředníků navíc, tak bychom to mohli dělat, no, to by šlo. No, dobře, no, dejme. A stejně dělá se to u datových schránek, tak tohle je jako, kolik tam bude 20-30 dotací, no, ale dejme tomu. Ještě datové schránky nemají všechny organizace, povinnost ze zákona jsou obchodní společnosti. Jistě, ale třeba Člověk v tísni to má, myslím si, že nemusíme jim to komplikovat, no. Ale většina.
Ale chtěl bych se ještě zeptat, tady je napsáno, že příjemce dotace je povinen hradit náklady uplatňované z dotace pouze z účtu, na který mu byla dotace poskytnuta a je uvedeno v záhlaví uzavřené smlouvy. Tohle je sem přidáno nově a já bych se chtěl zeptat, proč to bylo přidáno, protože takhle musí ty organizace schánět někoho, kdo jim to teda poskytne to plnění s bezhotovostní platbou, nebudou moc třeba přijít něco koupit a tu účtenku přiložit do vyúčtování, všechno budou muset platit elektronicky, tak bych chtěl vědět proč. Vím, jestli pan inženýr, já za sebe řeknu, že si myslím, že je to celkem logické a že se s tím setkáte na všech úřadech, od sociálky všude, že pokud někde platím a vracejí mi zálohy, tak mi to musí vrátit na ten samý účet. A to samé je u těch neziskovek prostě, je to ochrana toho, aby nedocházelo k nějakým přesunům financí. Já si myslím, že to má absolutní logiku, prostě tady máte na tenhle účet peníze a z toho to plaťte. Já na tom nevidím špatného. Děkuji. Další dotaz, připomínka z řad občanů. Není tomu tak, prosím tedy předkladatele o návrh na usnesení. Já předkládám návrh na usnesení v předloženém znění. Je nějaký protinávrh? Není tomu tak. Budeme tedy hlasovat o návrhu na usnesení. Hlasujeme nyní. Návrh byl přijat pro 25, proti nikdo, zdrželi se 3. Bodem číslo 16 je schválení účetní závěrky společnosti Fotbalový klub Ústí nad Labem. Prosím předkladatele o úvodní slovo. Tak děkuji za slovo. Opět se vracíme k bodu, který na minulém zastupitelstvu nebyl odhlasován, tak proto je zde znovu. Je doplněno usnesení o ten materiál nebo ty dotazy, které jste měl vy, pan magistr Dadůč, takže je to tam doplněno. Bohužel musím i na úvod říct, že ten bod číslo 4 zase vypadl, teda je v materiálech, ale vypadl na elektronickém, na webu, takže tam nebyl, ale to, za to se omlouvám. Takže je tady přítomen ředitel fotbalového klubu na případné otázky. Já tedy doufám, že ty dotazy, které jste vznesl, pane magistře, že všechny se vám zaslali, že to takhle stačilo. Takže v případě dotazů bych pak poprosil pana ředitele Heidenreicha, aby zodpověděl vaše otázky, pokud nebudu vědět já. Děkuji, prosím, hlásí se někdo s dotazem, s připomínkou k tomuto bodu? Pan Dadůč. Děkuju, já si lehce navážu na to, že jsem tady k tomu promluvil právě minule. Děkuju panu inženýru Heidenreichovi za odpovědi na ty otázky, které mi poslal. Musím říct, že po delší době, když jednáme o něčem, co se týká fotbalového klubu, tak díky těm jeho odpovědím mám jaksi mírný optimismus, co se týče teda financování a budoucnosti toho klubu. Tak to už když já řeknu, že mírný optimismus, tak to je asi dobrý, že jo? Já tady asi nebudu opakovat to, co jsem se v těch odpovědích dozvěděl. Pokud by to někoho z vás ty odpovědi zajímaly, tak mi třeba dejte vědět a můžu vám ukázat ty odpovědi tak, jak jsem je dostal. Vznesu dvě otázky ještě dneska, jednu já jsem tady minule říkal, ale pak jsem mu ji zapomněl napsat. A ta se týká vlastně věci, která je mi maličko nejasná, jenom v tom, že my jsme tady jako přílohu dostali výroční zprávu a ta výroční zpráva obsahuje informaci o tom, že ten klub má i mládežnickou sekci, dokonce jako
má vyloženě ve vedení toho klubu, je v sekci jako mládežnická sekce a tak. A přitom, když přidělujeme dotace, tak vždycky jako na, že tohle je výroční zpráva za akciovou společnost, jo, a ta mládež tam je uvedená. Přitom, když dáváme dotace, tak vždycky to jako striktně rozdělujeme, že to, co je akciová společnost, to jsou dospělí a to, co je mládež, to je občanské sdružení. A tady najednou v té výroční zprávě akciovky je to všechno pohromadě. Čili se na to ptám, jestli mládež patří pod tu akciovku, nebo jak vlastně tohle rozdělení, nerozdělení funguje, jak to je. To je jedna otázka. A druhá otázka už je zase zpátky k tomu financování, a totiž já jsem rád za ten bod 4, který tam je doplněn, to je fajn, že ta ztráta z minulých let se snižuje. Nicméně my jsme letos fotbalovém klubu, nebo teda akciové společnosti, abych to říkal přesně, dali v dubnu dotaci 1,7 milionů, jestli se nepletu. A v roce 2000, nebo na rok 2017 právě zase kvůli de minimis nebudeme schopni dát dotaci vyšší, naopak snad, jestli z té diskuze dubnové jsem to správně našel, tak bychom měli mít prostor k tomu dát jenom dotaci podstatně nižší. Přitom teda zároveň ještě jsme nad rámec toho de minimis, teda město našlo tu cestu, že se do fotbalového klubu poslali 3 miliony prostřednictvím zvýšení základního kapitálu, což je asi věc, kterou nelze dělat v dalších letech opakovaně. Že? Čili tam směřuju k té otázce, jestli nám pan ředitel může říct, s jakou dotací od města počítá na příští rok, že jestli už začíná uvažovat o tom, jak bude sestaven rozpočet, po případě, jak zástupci vedení města, kteří už taky asi začínají přemýšlet o tom, jak se staví rozpočet, tak s jakým návrhem dotace pro fotbal se tam počítat bude. A k tomu pod otázka asi spíš na vedení, než na pana ředitele, je, jestli jste došli k nějakým těm jiným cestám. No, pan náměstek Madar tady říkal, že když de minimis je problém, že je potřeba hledat jiné cesty. Někdy na přelomu roku to bylo uvažování o té reklamní smlouvě, kterou bychom uzavřeli s fotbalem. Tak jestli úvahy v tomhle směru nějaké další jsou, jestli se k něčemu dospělo. Děkuju. Děkuji, prosím, pan Madar. Já možná, než předám slovo panu řediteli, tak se pokusím odpovědět. Hlavně se ho neptejte, jakou má představu o Prachách na příští rok. To bychom slyšeli číslo asi. Takže jenom k těm dětem a k té akciovce, podle mě to zodpoví lépe než já. Děti je občanské sdružení, kde ale vlastníkem je vlastně fotbalový klub, akciová společnost, je tam jiné vedení, je tam pan Bechyně, je tam ten Kožíšek a tak dále. Jo. Čili tam je tu provázanost, ale účetně jsou to dvě tedy samostatné firmy, jo, ale ta spolupráce tam musí být. Možná ještě jedna věc, samozřejmě de minimis řešíme, už dlouhodobě pracuje na tom pan inženýr Kohl, kdybych to měl, nechci teda úplně to ještě jakoby říkat, jsou tři varianty, na kterých se pracuje. Jedna věc je, že to, co tady i říkal Martin Hausenblas, že když nebudou kopat Evropskou, nebudou se prodávat v rámci Evropské unie, tak můžeme být výjimutý. Tam je znesený nějaký dotaz, tak čekáme na odpověď. Druhá věc samozřejmě je ty marketingové smlouvy. Na tom se teď pracuje nějakým způsobem a upravují se smlouvy, ty, v kterých byl problém tehdy, to znamená smlouva mezi městem, městskými službami a městskými službami a sportovním klubem. To je druhá varianta. A třetí varianta je, že bychom jim ty sportoviště dali do správy. Na tom se pracuje taky. Jo. Objíždíme i paní primátorka, i sportovní komise, pan inženýr města. Situace není jednoduchá, je složitá všude, každý to řeší nějakým jiným způsobem.
Povětšinou je to bohužel na hraně, nebo vy tomu říkáte, že obcházíme, nebo já nevím, ale určitě nechceme město dostat do problémů a dohoda, předběžná dohoda o dotacích na příští rok je tak, že ty dospělé kluby by měly dostat stejnou částku jako v roce 2016. U dětí, vzhledem k navýšení, schválenému navýšení, bychom chtěli tu částku, pokud s tím budete souhlasit, navýšit na příští rok u dětí. Šeky a mládež. Takže to je k tomu a možná ještě jedna zpráva, která je zase taková, ale vy se na to furt ptáte, kam směřuje ten business plán, jestli se něco v tom klubu děje, tak probíhají jednání o tom a je tady potenciální zájemce, že by odkoupil v podstatě nějaké procento těch akcí fotbalového klubu, což by se nám velice líbilo, aby jsme nebyli 100% akcionářem, ale pouze nějakým minoritním s možností řešit, jenom aby nám tu ligu někam neprodali mimo Ústí a tak dále. Takže ta jednání probíhají, ale asi o tom nemá cenu zatím hovořit. Určitě na město pak přijdou ty zájemci a investoři. Takže tyhle dvě stejné peníze jako letos na Ačko a pan ředitel to určitě jakoby vysvětlí lépe. Děkuji, prosím, pana ředitele. Dobrý den. Dobrý den, vážená paní primátorko, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Já děkuju za to, že mám možnost vysvětlit nějaké věci. Zároveň se omlouvám, že jsem na tom přerušeném zastupitelstvu nebyl. V té době jsem měl týden, kdy jsem byl na dovolené, tak proto jsem nemohl tady zodpovědět ty dotazy. Navážu na tu diskuzi, která tady probíhala mezi panem zastupitelem a panem náměstkem k té mládeži. Ten příběh je jednoduchý. Mládež hraje pod FK Ústí nad Labem, jsme jeden klub, ale vzhledem k tomu, že standard v České republice je takový, že všechny ty mládeže jsou v těch občanských sdruženích dneska nebo od 1.1.2016 nově pod zapsanými spolky, je jednoduchý. Zejména fotbal, ono je to i v jiných sportech, umí tam dostat veřejné peníze, a tím mám na mysli ministerské peníze, krajské peníze, a tím příjemcem těch peněz můžou být pouze tyhle ty spolky. Takže fotbal má nastavené financování, protože je důležité mít tam profesionální trenéry, kteří něco stojí, a tohle to všechno v podstatě je zajištěno prostřednictvím fotbalové asociace, která je také zapsaným spolkem, a ta mládež v podstatě hraje soutěže jako FK Ústí nad Labem, ale je to zapsaný spolek s rozdílným vyúčtováním, ke kterému máte přístup. Myslím si, že proběhla i nějaká kontrola a výstup byl takový, že je to vzorně, takže to je jenom vysvětlení té mládeže. Co se týká akciovky, tak děkuju za to pochopení, jsem připraven to vysvětlit. My se pohybujeme v tom rozpočtu v takové, nechci říct disbalanci, ale v jednom takovém problému. My část těch financí dostáváme jako dar a proto je veden na tom v účetní uzávěrce na těch kapitálových účtech a potřebujeme, aby vždycky valná hromada v podstatě odsouhlasila účetní operaci a zápis těch prostředků na ten správný účet, tak, aby se prostě ta ztráta umořovala. Dneska jsme někde v poloze, že ta ztráta je poloviční, než byla na konci roku 2015. V případě, že vy odhlasujete, že schvalujete tu účetní uzávěrku, na to nesmíme zapomenout. A já vysvětlím i tu druhou půlku. Od roku 2010-2011, od té sezóny, se ve fotbalovém klubu táhne jedna pohledávka od jednoho partnera, který byl slíbený, a ta pohledávka je zaúčtována na účtu tuším 391 pro odborníky v účetnictví, a tam je to i s příslušenstvím, s úroky, se soudními poplatky, prostě ve výši skoro 6 milionů, a to je přesně ta částka, která nám už směřuje někde k nule. Jo? Není to někde, že by někdo něco zanedbal, ale zkrátka takhle to někdy chodí, že někdo za něco nezaplatí, je to smluvně podloženo, ale ta společnost je v konkurzním řízení a ta pohledávka do dneška není zlikvidována. A co já mám informaci od účetních a od auditorů, tak to zkrátka dobře takhle musí být vedeno a proto to velmi zkresluje to hospodaření.
a asi je to jenom pro velké odborníky, kteří umí číst v těch účetních rozvahách, aby to rozkryli, a rozumím tomu, že na první pohled nebo pro laiky v tomto oboru to není úplně jednoduché rozkrýt a dát si to všechno dohromady. To je k tomu vysvětlení, co se týká té ztráty a těch čísel, která tam probíhají. A jsem velmi rád, že vám to můžu takhle sdělit, protože vím, že okolo toho se vede spousta řečí, sleduju některé diskuze na sociálních sítích a bohužel někdy to vypadá velmi negativně a je to jenom z toho, že prostě někdo to vidí jinak, než to doopravdy je. Ale já si myslím, že tohleto vysvětlení, pokud vám nestačí, tak jsem připraven samozřejmě i dát písemně, aby jsme v tomhletom měli naprosto jasno. Co se týká těch plánů, tak teď zkusím to trošku žertovně. Jestli si opravdu můžu říct o nějaké finance na ten příští rok, tak to budu velmi rád, ale berte to opravdu jenom jako žert, ale vnímám i tu diskuzi mezi vámi dvěma tady jako tvůrčí a mírně optimistickou a jsem rád, že i pan Daduč v tom je trošku optimista, tak za to děkuji. Co se týká těch budoucích partnerů, já chci říct ještě jednu důležitou věc. Já jsem do klubu nastoupil na konci loňského roku a ono to vypadá, že předtím se v tom klubu nic nedělo a že tady pořád se prosilo o pomoc nebo něco takového. Já chci jenom říct, a ono to vyplývá i z té naší SWOT analýzy, kterou jsme vám na požádání připravovali. Ten klub je v těch zdrojích, veškerých zdrojích, firemních zdrojích, nemluvě jenom o těch personálních, strašně moc poddimenzována, je vůbec zázrak, že ten klub dosáhnul takové úspěchy, jako byla liga dvakrát, jednou se to mohlo hrát, jednou ne. A my tenhle ten stav trošičku napravujeme a já chci, aby tady zaznělo, a proto to říkám úplně, úplně upřímně, velké díky patří opravdu panu Linhartovi, panu Duškovi a těm lidem, kteří se o to doteďka starali za pomoci města a za představitelů města, že to v podstatě udrželi v takovém stavu v těch podmínkách, v kterých to bylo. Tak to bych chtěl, aby nepanoval ve městě ten názor, že předtím se to dělalo špatně nebo neprofesionálně a že teď s mým nástupem nebo s nástupem několika lidí okolo mě se to celý zprofesionalizuje a bude to všechno růžový a ideální, takhle to nefunguje. S tím souvisí i to, že ten náš výhled těch firem a těch budoucích partnerů teď se teprve prokáže během podzimu, jak jsme v těch vyjednáváních a jak jsme v té práci byli možná úspěšní, protože ty marketingové rozpočty a rozpočty těch firm se tvoří teďkon během podzimu. Tak jak jsem psal i do té odpovědi, máme některá nadějná jednání, ale opravdu teď přijde ten den D, kdy to přijde někam na nějaký finanční odbor, na finanční oddělení té firmy, kde se prostě někde v nějakém boardu schválí, jestli tato marketingová strategie určité firmy je ta správná. Takže pořád připravujeme nějaké prezentace, pořád s těmi lidmi jednáme, jim se to líbí, ale ten konečný verdikt teprve přijde během podzimu a já věřím, že někde budeme úspěšní. Nejsem idealista, abych si myslel, že ve všech těch firmách budeme úspěšní, ale máme signály, že některým se ta naše strategie, některé ty naše vize líbí. A doufám, že na konci roku, až budeme skládat nějaké účty, takže budeme moct říct, že třeba budeme moct navýšit ten rozpočet. Doufám, že se nám to podaří společně i s vámi, protože vy jste vlastníkem a já děkuji všem z vás, kteří tady nás nějakým způsobem podporují, a pracují s náma, komunikují s náma, tak úplně otevřeně děkuji za tu podporu a za tu práci, kterou v náš prospěch odvádíte a jsem moc rád, že někteří z vás se účastníte i těch našich fotbalů a to bych chtěl říct tady taky nahlas a veřejně. Já vás všechny zvu na kterýkoliv náš fotbal. Pokud budete mít pocit, že se chcete toho našeho fotbalu účastnit, i ti, kteří na to nechodíte, pojďte se na to podívat, jak to děláme, co tam říkáme, co tam děláme, co komunikujeme. A já si myslím, že v tomhletom směru jsme se hodně zkulturnili, hodně sázíme na to, že jsme nějakou organizací, která tady ve městě se podílí na společenském životě a chceme to tak dělat dál a tenhle ten koncept chceme rozvíjet. Takže pokud někdo z vás opravdu budeme moc rádi, když se zúčastníte fotbalu a budete vidět, jakým způsobem to tam děláme. Sportovní výsledek neumíme zaručit, to v tom sportu neexistuje, ale na druhou stranu proto na to kouká vždycky tolik lidí, protože tam jsou ty emoce, očekávání,
na druhou stranu to třeba nevíde a proto tam někde vidíte v těch přenosech, teď je olympiáda, tak to tam vidíte, že některý ten sportovec pláče, pláčou diváci a to si myslím, že je poslání toho sportu. Někdo se raduje, někdo je z toho smutný, ale jako nejde o život, jde jenom o nějaké body, o nějaké góly, ale jsou u toho ty emoce a myslím si, že to by ten sport měl pořád naplňovat. Myslím si, že jsem asi řekl všechno, už to tady zaznělo, já jsem to vaše jednání sledoval na počítači, tak v pátek nás čeká velmi zajímavé utkání s Baníkem Ostrava od 17 hodin, tak budeme velmi rádi, když dorazíte nejenom vy, ale i ta veřejnost městská, protože s Baníkem se sem chystá spousta jejich fanoušků, oni jsou tím proslulí, že umí podporovat ten svůj klub. Já jsem se byl osobně podívat na to utkání ve Znojmě, kde hrál Baník poprvé ve fotbalové národní lize a bylo tam s nima 800 fanoušků, kteří vytvořili bezvadnou kulisu a já věřím, že ta ústecká veřejnost se nenechá zahanbit a vytvoří důstojnou kulisu i ústeckým fotbalistům. Poslední věc, která by tady asi měla zaznít, profesionální fotbal v České republice se velmi výrazně posunul a nastala tam výrazná změna. Nevím, někdo z vás to sleduje, někdo ne, tak jenom se budu snažit trošku to přiblížit. Ty akciové společnosti, profesionální kluby se oddělily od toho občanského sdružení FACR, tak, aby si o hlavně těch marketingových a televizních právech mohli rozhodovat sami. Doteďka o tom rozhodovalo to občanské sdružení, kde bylo spousta vlivů, možná, že to někdo z vás sleduje, které nebyly úplně ve prospěch toho profesionálního sportu. Ale my jsme si řekli v posledních letech, že zkrátka dobře musíme to vzít do svých vlastních rukou a začít pracovat na tom, aby ten fotbal byl samofinancovatelný nebo z velké části samofinancovatelný, aby nedocházelo k tomu, protože s tím bojuje spousta klubů v České republice, že pořád se řeší de minimis a pořád se řeší nějaké žádosti na městě a fotbal je v tomto směru při vší úctě k hokeji, k basketu, k volejbalu a všem dalším sportům, florbalu, který je velmi dynamický v poslední době. Tak fotbal je v tomhletom oboru nebo v této cestě nejdál. Dneska fotbal jako profesionální sport si umí ty televizní a marketingové práva prodat už za velmi významné peníze a do budoucna to bude ještě lepší. Fotbalové profesionální kluby se oddělily od FACR a během 2 let budou zobchodovávat ta televizní práva, kde počítáme s obrovským navýšením a tudíž ty peníze půjdou zpátky do těch klubů a tím si myslím, že ten produkt bude stále stoupat a bude pořád menší tlak na ta města, na různé další organizace, které třeba k městu patří, aby ten klub nějakým způsobem finančně podporovali. Takže bylo to možná vyčerpávající, ale já jsem připraven na tyhle ty diskuze a můžeme je vést, ale dneska to tady probíhá, dá se říct, krásně, nezdržujeme se, takže to je za mě všechno. Děkuju. My děkujeme za představení vaší společnosti. Další dotazy, prosím, připomínky. Nikdo se nehlásí, prosím, tady nikdo z řad veřejnosti. Nikdo, prosím, předkladatele o návrh na usnesení. Tak návrh na usnesení je v předloženém znění. Je nějaký protinávrh? Není tomu tak. Budeme tedy hlasovat o návrhu na usnesení. Hlasujeme nyní. Návrh byl přijat pro 26, proti nikdo, zdržel se 1. Nyní přistoupíme k poslednímu bodu dnešního jednání a to je bod různé. Prosím, hlásí se někdo do tohoto bodu?
Prosím, pan Hrovda. Tak když nikdo, já bych se rád zeptal, jak se vyvíjí dál situace ohledně venkovní části plaveckého areálu na Klíši. To znamená, jestli už ta zakázka byla zadána, vybrána a rozhodnuta. Děkuji. Takže nemáme tady paní inženýrku Schartnerovou, nicméně Sotovital dodavatel studie byl vybrán, proběhlo osobní jednání, kdy jsme si specifikovali nějaké požadavky naše představy. Rovněž proběhla prohlídka i toho areálu venkovního bazénu i vnitřku. Zotovitel se seznámil s technologiemi, s možnosti, požádal o další podklady v oblasti dotace na plaveckou halu na ten vnitřek, tak aby nedošlo k nějakému pochybení v oblasti udržitelnosti toho projektu. Takže jednání probíhají a pokud budete mít další případné dotazy, prosím, zašlete mi je a odpovíme vám je. Prosím, pan Eichler. Já jenom, jestli je něco nového v problematice zahrádek, to se mě ptali občani, tak jestli k tomu něco nového je. A pak bych poprosil, tady bych s tím nezdržoval, jestli by mohlo na naše právní oddělení města připravit na příští zastupitelstvo nějaký, jestli to vůbec bude generální souhlas s tím, abychom nemuseli pokaždý, když budeme pod ujetí, to znamená, jsme tady z příspěvkovek, jsme z muzea, ze škol a tak dále, abychom nemuseli hlásit, že jsme v tom zainteresovaní, jestli to vůbec jde. Bylo by to pro všechny jednodušší a nemusíme se tím zabývat pokaždý a rozvinovat různé diskuze na Facebooku, jestli někdo něco porušil, protože všeobecně to známe, že jo. Jestli by byl třeba seznam nás všech a ten by se jenom vždycky na začátku zopakoval a tím to končí. Já poprosím pana tajemníka, aby k tomu druhému dotazu reagoval. No, v tomhle z toho vás asi zklamu, pane zastupiteli, tato možnost není, to vím zcela jistě, protože v zákoně o obcích, konkrétně v paragrafu 83, je jasně napsáno, že se takto musí konkrétní zastupitel vyjadřovat v konkrétní určité záležitosti. To znamená, nelze to paušalizovat, musí to být ta konkrétní věc, ke které on se de facto jakoby s tou podjatostí přihlásí. A k tomu prvnímu dotazu, zahrádkáři, myslíte Habrovice? Pravidelně mě navštěvují při dní otevřených dveří. Problém řeší pan náměstek Dufek, bohužel je na dovolené. Každopádně si to poznamenám a budete informován a určitě nějaká informace nebo řešení bude předloženo zastupitelstvu. Prosím, pan Mach. Pěkné odpoledne všem. Mrzí mě, že není přítomen pan náměstek Dufek a taky, že nikoho nepožádal otevřít znovu bod po doplnění, a to je ta otevřená stavba na stadionu mládeže. Po dnešku jsem získal, že jsme odsouhlasili několik bodů, které jsou v kompetenci vlastně zastupitelstva, a taky několik bodů jsme vlastně, které byly dříve jako neodsouhlasený. Já v podstatě jsem dal tak nějaký příslib rodičům, že se za tu věc budu brát, a tak možná bych požádal o takový nestandardní přístup, jestli je to možný. V podstatě, pokud pan doktor Eichler jako tady vysvětlí situaci, tam to vlastně dříve to zmrzlo na tím, že nebyly některé podstatné materiály k dispozici, a to je od hygieny, statický v podstatě posudek a možná pár dalších už méně podstatných věcí. Pokud já vím, ty materiály jsou k dispozici, takže pokud by se projevilo, že všechno je ke dnešku v zásadě jako v pořádku, ty sporné body nebo nedotažené dříve body, tak zkrátka se domluvíte jako zastupitelé odsouhlasit převzetí té rozestavěné stavby pod město. Já jsem vlastně, víte, že byla nějaká korespondence mezi mnou a panem Dufkem, já jsem v podstatě vzal jako otevřený dopis, tam jsem se snažil vysvětlit, že se jedná o levou část té rozestavěné stavby, kde
je nezastřešená, je to ta menší část a v podstatě pokud to zase má projít, nebo pokud tady hrozí reálný nebezpečí, že by to opět prošlo zimní období bez zakrytí, zkrátka ten mráz tím umí svý, tak by to bylo velmi nepříjemné. Je to samozřejmě akce pro mládež, takže zkusme zauvažovat, zkusme teda, jestli existuje takové nějaké řešení a říct a tu stavbu zkrátka převzít a zajistit, aby do zimy byla zastřešená. To vše. Děkuji. Diskutujme. K tomuto bodu, já vím, že vám pan náměstek odpovídal, v jaké je to fázi, je to tak? S tím, že bude předloženo do zářijového zastupitelstva. Jestli jenom k tomu ještě můžu, tak já samozřejmě si tohleto plně uvědomuju. Možná jsem to asi nezdůraznil dostatečně. Pokud to bude v září úspěšně odsouhlasený, což samozřejmě předpokládám, tak tam už je prakticky nereálný to do toho zimního období zastřešit a ten zub času nebo ta zima se na tom zkrátka udělá svý. Tady se mi fakt jedná jen o to zachránit majetek, který se teda ještě zachránit dá, o nic jiného. Pokud to je neprůstřelný, tak je to zkrátka neprůstřelný. Já jako vůči rodičům bych rád udělal všechno. Tak to je potřeba chápat. Děkuju. Ten materiál byl doplněn, vydiskutován, nemáme tady pana náměstka, bylo řečeno, že to předloží v září. Já mohu jenom konstatovat, že mě mrzí, že to hlasování, které mohlo proběhnout, nemělo takovou podporu a musíme to předložit až v září, takže... Je mi to líto. Ten materiál tu nemáme a těžko najdeme předkladatele, kdo by ho předložil, pokud byste to nebyli. Prosím, pan Tvrdík. Paní primátorka, dotaz na vás ohledně kanalizace ve Strážkách. Obrátili se na nás občany, co tam bydlí, říkají, že všechno snad už je v pořádku, takže se by může být předloženo na příští zastupitelstvo. Děkuju. Ano, na poradě s odborem investic jsem byla informována, že jednání proběhla, že tam je oboustranná dohoda a připomínkují materiál právníci, takže měl by být v září předložen. Tlačí nás také další lhůty, takže nebudeme otálet. Prosím, pan Brázda. Dobrý den ještě jednou. Já jsem se chtěl na... tento problém zeptat ředitele zoologické zahrady, ale znáším ho teď v různém. Teď přes léto je tam obrovský příliv návštěvníků, což můžeme kvitovat, je to perfektní, ale oni nemají kde parkovat. Takže problém je ten, že tedy to malé parkoviště, které je před vstupem, je navíc přes komunikaci, kde jezdí městská hromadná doprava, kde prostě se to valí jedno auto za druhým. Takže já bych chtěl vědět, v jaké fázi je rozpracován nějaký projekt na vyřešení parkování v této oblasti, protože tam se naskýtá celá řada možností okolo. Tam jsou věci, které by se daly velice snadno teda řešit, no možná snadno. Ale chtěl bych ještě jaksi doporučit, aby ten přechod, který je tam u té pokladny na to parkoviště, do budoucna se mohl vyřešit jako světelná křižovat, jako světelný přechod prostě, protože nebo aspoň nějaký signalizace, která tam je, protože často se tam stává, že ty lidi uskakují a podobně. Děkuju. Tak pan ředitel zoologické zahrady tady není, ale je tady pan Voráč a pan náměstek Madar bude nejdříve reagovat. Prosím pana náměstka a pak pana Voráče. Já... Určitě pan Voráč to doplní. V podstatě to je to, co tady říkali jsme, že tam jsou tři varianty. Každý z těch ředitelů to řešil nějak jinak. Teď se sbírají informace. Když to řeknu, jedna varianta je odkoupení toho pozemku na boku zoologické, kde je nějaká navrhovaná cena, která je zbytečně velká. Takže otázkou řešíme si koupit jenom část toho pozemku. Druhá varianta je ten kovošr přes silnici, kde zase nějaká ekologická zátěž, když to řeknu. A třetí varianta je vlastně ještě parkování na Mariánské skále. A to je to, co chtěl předseda dozorčí rady projednávat teď na dozorčí radě, aby se vlastně jsme se shodli a šli do zastupitelstva jednotně a s jednou variantou. Když tak, jestli mě můžeš doplnit. Prosím, pane Voráče. Zdravím
vážení páni zastupitelé, a doplnit to můžu celkem snadno, tam je otázka finanční. O tom už jsme mluvili, tam každopádně půjde o výkup pozemku. Ty pozemky, co jsou takzvaná stará cihelna, bývalý OSP, kdo zná trochu Ústí, tak souhlas majitele s prodejem je, ale chce za to, jak říkává náměstek, horentní sumy, které asi neodpovídají stavu toho pozemku. Zahrada nebo město tam má, a zahrada to spravuje ten pozemek zatím, ten lze pro to parkoviště využít taky, chtělo by to potom nějaké terénní úpravy, muselo by se tam udělat nějaký to stání. To by šlo pozemky nahoře na Mariánské skále, to je obdoba toho samého. Tam jsou pole, které byly restitučně vráceny asi 68 majitelům, a dohodnout se mezi nima bude velice obtížná situace. Situace přes silnici toho bývalého, nebo teďka současně žrotiště, je jednak ekologická zátěž. Parkoviště by tam být mohlo, ale pak tam zase máme ten problém přechodu přes tu silnici. Pokud bychom řešili cihelnu nebo Mariánskou skálu, vyvarujeme se jakýhokoliv přechodu přes komunikace, až to už se hraničí se zoologickou zahradou. Je to otázka financí a dohod. Já děkuji. Pan Krsek. No, tedy jiné téma, jenom tady k tomhle tomu bych ale připomněl, že ten pozemek Kovošrotu býval města a město ho jako naprosto bez vize prodalo Kovošrotu i v době, kdy tedy už zoologická v té době pociťovala nouzi o parkovací místa. Tak to je jenom asi připomínka problému s chybějící vizí v minulosti města. Já mám také vlastně tady téma, které mám jako jaksi motivované dotazy obyvatel města, ale je to zároveň téma, kterému jsem se kdysi intenzivně věnoval. To je to otázka, která bude směřovat zřejmě na správu hřbitovů nebo na odbor majetku. A to je osud hřbitovní kaple v Krásném Řezně na Hřbitově. Tato kaple měla být zhruba před 8-10 lety tehdy zbourána městem. Je to nádherná neogotická stavba. Podařilo se tedy tehdy rozhodnutí města zvrátit velkými protesty, také prostřednictvím našich stránek Ústí a Osiknet, kdy město tedy peníze na demolici nebo jejich část využilo k zajištění stavby. Ovšem to zajištění stavby už je dávno degradované, do střechy opět zatíká a není vlastně žádná perspektiva pro tuhletu stavbu, tak bych byl velmi rád, kdyby se třeba do příštího zastupitelstva o tohleto problematice připravil nějaký podklad a začali se přemýšlet, jak tu stavbu využít, abychom ji zachránili, protože je to jaksi nedílná součást toho hřbitova, její dominanta. Já poprosím pana Madera, aby odpověděl na ten dotaz. Jsme to řešili, je to asi měsíc samozřejmě, a pan ředitel Harciní, který tady už není, teda dostal za úkol právě prověřit ten stav, za prvý, za druhý, jestli tam existuje nějaká dokumentace, to znamená, údajně tam něco bylo na opravy, a třetí úkol s OSREM má zjistit, jestli jsou možné dotace. Takže se na tom pracuje, jakmile bude nějaká informace ucelená, určitě tak budeme informovat. Prosím, pan Krsek. Jak jenom odpověděl, ano, k tomu jenom můžu ještě přispět. Existuje projektová dokumentace původní, mám ji, já ji mám z archivu digitalizovanou, takže určitě pan Harciník se spojí se mnou a já mu rád k tomu další podklady poskytnu. Je ji mám zdigitalizovanou pouze, v archivu zůstal ležet. To si nesmíme půjčovat věci domů z archivu. Takže děkujeme, usnadnil jste nám práci, to je fajn. Paní Moudrá, prosím. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jak pokračují jednání ohledně té ostudné díry na Mírovém náměstí. Té stavební parcely, kde zůstala jenom díra po tom, co se tady zvláštním způsobem jednalo ohledně stavebního povolení a tak, tak by mě zajímalo, jaký je osud, jak probíhají jednání ohledně napravení té situace. Děkuji.
To jsou záležitosti, které bychom měli směřovat na pana náměstka Duvka, nicméně ta jednání probíhají. Paní Šardnerovou zde také nemáme a já ji požádám, aby vám informace zaslali, protože chronologie, kdy stavebník byl vyzýván k doplnění, k autorizaci, k zpřesnění, tak je vyzýván, nereaguje, všechno je protahováno. Ten stav nás také netěší, takže já poprosím teda pana náměstka Duvka, aby vám odpověděl písemně informace o stavu projednání nebo té záležitosti bloku 004 na Mírovém náměstí. Děkuju. Prosím, paní Bohuňková. Já bych se chtěla vrátit ještě k parkování u ZOO. V současné době jsem tam velmi častou návštěvnicí, takže vím, o čem je řeč. Mě napadlo, když jsem tady poslouchala tu diskuzi a ty tři varianty v podstatě, tak jsem pochopila, že se jedná zejména o sezónní problém, zejména v těch letních měsících. Skutečně tam ty přilehlé komunikace jsou obleženy auty. Nicméně máme tady třeba parkoviště pod Mariánskou skálou, u nádraží a tak dál. Mě napadlo, zda by to nešlo řešit nějakým systémem park and ride. To znamená, že by ti lidé odstavili ta svá vozidla prostě někde v těchto těch garážích a kdyby tam přes tu sezonu prostě nependloval nějaký minibus nebo nějaké jiné nějaký jiný dopravní prostředek, protože si myslím, že by to mohlo být celkem levné a celkem rychlé řešení. Děkuji. Bude toto zaznamenáno jako podnět. Technicky se neumím teď vyjádřit, protože vybudovat nové stanoviště, zastávky pod tou Mariánskou skálou, neumíme to vyčíslit, takže to námět panu Dovkovi to předáme. Prosím, pan Dadouč. Já děkuji za slovo. Já jenom navážu na to, co před chviličkou říkala Irena Moudrá. Ta díra na Míráku. Možná, když budete připravovat pro zastupitelku Moudrou odpovědi, tak by asi bylo fajn, kdybyste nás s nimi seznámili všechny na příštím zasedání, protože to je věc, která si myslím, že jako trápí nás všechny, protože prostě to je věc, kterou všichni neustále vidíme v samotném jádru města. Ale přidal bych k tomu ještě jednu věc, která mě na tom jako dlouhodobě nejde do hlavy, a to je, že podle mýho názoru tam prostě dlouhodobě stojí černá nepovolená stavba. Ale v té věci jsem laik a teďko tu stejnou věc, totiž že jde o černou nepovolenou stavbu, v Ústeckém deníku říká i architekt Honza Harciník. A to už mi připadá, že když je prostě architekt je přesvědčen o tom, že to je stavba, která nemá povolení, tak na tom je dost možná něco pravdy. Čili když budete, co se týče téhle věci, zjišťovat informace, tak bych byl rád také, abyste zjistili názor stavebního úřadu na to, jestli to je nebo není černá stavba, a co v téhle věci vlastně oni dělají. Tady prostě celá léta stojí něco, co vypadá jako podzemní část, jako betonová podzemní část dosti velkého domu a vůbec žádné povolení nemá. Bylo to povoleno před lety pod stránkou, která se jmenuje zajištění stavební jámy. A já si prostě zajištění stavební jámy nepředstavuju jako betonový základ obrovského domu. Čili prosím, zjistěte i tohle, na to by mě odpověď velmi zajímala. Děkuju. Děkuji. Ověříme. Pan Brázda. Město má velice málo objektů památkově chráněných. Nevím, historicky se to nějakým způsobem tady zvrtlo, že prostě se to nezadávalo. Myslím si, že právě na tuto novogotickou kapli v tom krásném Březně by se stahovala celá řada dotačních titulů, jak z Ministerstva kultury, tak z Ústeckého kraje. A ještě bych se přimluvil, když už by teda se jednalo okolo té kaple, tak tam je ještě při
zdi celá řada náhrobků významných podnikatelů bývalých tady z Ústecka a ty jsou taky v hrozném zanedbaném stavu, kdyby se to nějakým způsobem svezlo spolu, kdyby se teda připravovala nějaká teda záležitost kolem úpravy té kaple. Děkuju. Já jenom k té kaple bych doplnila. Přišel na můj e-mail dotaz občana, připomínka, podnět. K řešení této situace já jsem opravdu ten úkol zadala, jednali jsme s panem náměstkem, poslala jsem i úředníkům odkazy na webové stránky, aktuální dotační výzvy, konkrétně kraj, ministerstvo kultury, víme o tom, musí to teď zpracovat, předložit nám to, je to informace stará, a teď nevím, jestli měsíc určitě ne, je to asi kratší doba, 14 dní, 3 týdny. Takže řešíme, ale děkuji za podněty. Takže prosím, další dotaz, připomínka do bodu různé. Pan Krsek, pardon. Já jsem chtěl zase jenom k tomu doplnit, ta stavba bohužel není památkově chráněná, tudíž se jich řada těch dotačních titulů týkat nebude. Muselo by samozřejmě město vyvinout nějakou iniciativu, navrhnout prohlášení památkou toho objektu. Co se týče těch hrobek význačných Ústečanů, skutečně je to tak, že po zbourání centrálního hřbitova na Ovčím vrchu, kde byly ti nejvýznamnější Ústečané pohřbeni, nám vlastně zbývají pouze dva hřbitovy, kde můžeme opravdu sledovat tu přehlídku toho bohatství a umu našich předchůdců, a to je tedy Střekovský hřbitov a hřbitov v Krásném Řezně, kde se nechávali pohřbívat význační průmyslníci. V Krásném Řezně to platí ještě Tuplovaně, a bohužel se tím v poslední době pouze sledujeme totální degradaci těch hrobů, přestože tady kdysi byl iniciovaný nějaký projekt, kdy se měli zdokumentovat a vybrat nejvýznamnější hrobky, že by je město opravilo, bohužel to nikdy nikam nedošlo. Takže určitě bych se přimlouval za to, aby se tedy tohle řešilo nějak koncepčněji, ten krásný Řezenský hřbitov obecně, protože si myslím, že ten ubohý stav, v jakém ten hřbitov je, je jenom potom jakousi inspirací pro ty další devastátory, kteří opravdu na tom krásném Řezenském hřbitově neskutečným způsobem řádí. Naposled v loňském roce tam jeden sběrač kovů s zlodějkou, přesný tedy rozmlátil nádhernou secesní hrobku jednoho tedy ústeckého rodu, takže to je prostě tragédie, v jakém stavu jsou naše hřbitovy. Platí to samozřejmě částečně o Střekově, kde například hrobka podnikatele Šichta je v ubohém stavu a zase svědčí to o jakési nevděku současných Ústečanů k tomu odkazu, který tady tito velikáni nechali. Děkuji. Takže to budou různé další připomínka, dotaz, podnět. Z řad zastupitelů již nikdo, prosím tedy někdo z řad občanů, pan Blažej nahoře stál dřív, potom... Já bych se chtěl zeptat, kam zmizely materiály z minulého zastupitelstva, protože bylo přislíbeno, že bude dělán archiv materiálů, nicméně na webu jsou teda ty z předchozích zastupitelstev, ale z minulého zastupitelstva tam není. A ten samý dotaz na videozáznam z minulého zastupitelstva. Z Metropolnetu mám informaci, že byl zpracován, ale z nějakého důvodu teda nebyl dán na internet. Já jsem si včera toho všimla, když jsem kontrolovala materiály, požádala jsem písemně pana tajemníka, pan tajemník ráno za mnou přišel, jednalo se o chybu, bylo to rozpůlené zastupitelstvo, omlouváme se a materiály tam teď v tuto chvíli již visí? Měly by tam teď viset. Děkuji. Takže prosím, pan Svoboda. Dobrý den, pan Mata mi teď utek, takže já zkusím z druhé strany otázku. Tady byl dotaz na tu hřbitovní kapli v Krásňáku. To je sice hezký, krásný, výborný, ale budeme pokračovat. Lázně Vrbenského, budeme to nějak řešit do budoucna. Vedle už stojí nová hala, bývalá Slavoje Severotuk, ta už taky začne chátrat, protože už tam taky nikdo teď není. Jestli třeba město nemá nějaký nástroje, co s tím dále, jak to bude fungovat. To je jeden z dotazů. A už vidím pana Matu.
A já jsem se minule dotazoval, tady pan Mata nebyl, byl tady pan Štěpař ohledně vody. Voda z Čvak, SVSK, podzemní vody, zdražení podzemní vody, jak se to odrazí obyvatelům tady tohle kraje, pokud se zdraží podzemní voda, komu, kolik a kde, jak se zdraží, jestli mi pan Mata bude moct odpovědět. A pak další z dotazů, Velonie, zisky tady z vody, kam odcházejí do zahraničí, nebo Velonia investuje zpátky, to je další věc. A třetí věc ohledně kanalizace, čištění kanalizace a tak dále, kolik to stojí, jestli se čistí kanalizace a jestli to někdo tady dělá a kontroluje. Děkuju. Koncepčně řešit objekty, které jsou v soukromých rukách a řešit problémy vlastníků je opravdu z pozice města velmi složitá. Co se týká haly Slavoje Severotuk, nikdo nás nekontaktoval s nabídkou prodeje této nemovitosti nebo nějakým spolupodílením se na řešení situace. Jsou tam nějaké dluhy, dnes pingpongáři, florbalisti a další nemají kde hrát. My se snažíme těm klubům pomoci nabídkou vhodných prostor. Je mi to hluboce líto, nicméně je to společnost, která, a já nechci soudit, z jakých důvodů se dostala do finanční krize, ale dostala. A myslím si, že by to měli oni řešit. Oni by měli být tím iniciátorem a vstoupit v jednání případně s námi. Nechci je k tomu nabádat. Je to jejich věc, jejich záležitost, jejich majetek, jejich problém. Ale bavit se o tom budeme, pokud přijdou. Protože je to prostor, který by opět ovládly možná skupiny lidí. Zase by nám to znepříjemnilo ještě víc podmínky žití v této oblasti. Vůbec se mi to nelíbí. Myslím si, že jsme otevření všem a co se týká této budovy, bylo by škoda to nějak neřešit. Co se týká lázní Vrbenského, je to problém. Já dodnes nemám na stole znalecký posudek statický. Já dodnes nevím, jestli ta nemovitost je na zbourání nebo ne. A dodnes nemám představu a nikdo, a já jsem ji nevymyslela, co s tím objektem dál, pokud lze tento objekt opravit. Nemám představu o tom, kolik to bude stát, jestli to bude 50 milionů nebo 5 milionů. Já vím, že to řešili na Střekově, že velký iniciátoři byli zastupitelé na Střekově. Pojďme se o tom bavit. Je to z naší strany signál, ale jestliže nevím, jestli ten objekt je opravitelný a za jaký finanční prostředky, tak se nezlobte, já vám zastupitelem nemůžu předložit materiál, kupme to, bez toho, aniž bychom řekli, co s tím objektem budeme dělat a kolik nás to bude stát. Pak jste se ptal na záležitosti týkající se pana Štěpaře. Pan Štěpař tady není. Já myslím, že pan Mata odpovídal, asi to nebylo dostačující. Nevím, jestli odpoví teď, ale tak to si nedokážu představit. Zdražování podzemních vod řeší to teď na úrovni vlády, ministr Brabec, pan premiér se k tomu vyjadřuje, ten spíše má negativní pohled. Pan Brabec včera ve zprávách zmínil, že materiál, pokud nebude na něm koaliční dohoda, nepředloží. Nicméně je to téma, které se dotýká nás všech. My jsme region, který má největší zdroje vody, máme největší zdroje i spodních vod. Mně osobně se nelíbí, že v rámci privatizace vstoupili do provozování vodohospodářských sítí zahraniční firmy, které neumím říct, v jakém rozsahu vyvádějí nebo nevyvádějí zisky, ale nelíbí se mi to. Voda patří lidem, měla by patřit nám. My jsme vlastníci SVSky a obce by měly jednat a hájit zájmy našich občanů. Tohle říkám otevřeně. Nelíbí se mi systém, jakým způsobem je provozována soustava
a že se zpátky nevrací zisky obcím, anebo se neinvestuje. A řešit to tím, že pan Brabec řekne, že veškeré navýšení, které, ke kterému dojde, půjde zpátky do těchto soustav. To už měli řešit dávno, ty zisky už dávno měly být vraceny zpátky do těchto soustav. Nemůžeme to řešit tím, a nemůžou to řešit tím, že mají nedostatky, navýšíme lidem cenu vody a tím si zachráníme naše soustavy. Já se omlouvám, mně se to jako představitelce města nelíbí. Prosím pana Matu, myslím si, že asi nebude schopen odpovědět hned, nevím. Dobrý den všem. Do jisté míry souhlasím s paní primátorkou v tomto bodě. Nicméně, co se týče minulosti, asi není třeba řešit, jestli Veolie má takový nebo makový zisk, ten vychází samozřejmě z nějakých podílů. Jestli vrací nebo nevrací, já se můžu maximálně bavit o ŠČVAKu jako takovým, který vrací zpátky peníze v podobě oprav a investic, jako jeden z mála vůbec v republice. A co se týče zdražování vody, přesně jak bylo řečeno paní primátorkou, toto je věc, která se řeší na vládní úrovni. A samozřejmě my budeme mít jednání někdy v polovině září, takže já tam tuto otázku otevřu. Nicméně pokud bude rozhodnuto jakkoliv na vládní úrovni, tak teprve potom se to bude dotýkat i další. Samozřejmě nějakou představu si asi společně s dozorčí radou a generálním ředitelem uděláme. Já se na to zeptám, ty informace vám, pokud teda budu moci zveřejnit, tak zveřejním. Co se týče těch dalších věcí týkající se čištění a podobně, tak prosím, zkuste mi formulovat ten dotaz písemně a já se ho pokusím v té profesionální rovině doplnit z těch informací, které dostanu z vedení společnosti Severočeské vodovody a kanalizace. Děkuji. Tak myslela jsem si, že témata zastupitelů jsou vyčerpány, ale prosím pan Naduč. Jsou vyčerpány, to je taky jenom pokus o krátkou odpověď panu Svobodovi, a to jenom ze zkušenosti úplně obyčejného člověka. On se, ta jedna drobnost, na kterou se ptali, jestli probíhá čištění kanalizací, tak můžu říct, že u nás v ulici asi před dvěma měsíci a v ulici, která je hned pod námi, to zrovna probíhalo. Čili nevím, jak často to probíhá, kolik to stojí, nic nevím, ale můžu odpovědět na to, že ano, probíhá. Děkuji, prosím, paní Modrá. Já jsem se jenom chtěla vyjádřit k tomu zdražování vody. Tady je problém jiný. V České republice je velký nedostatek vody. Spodní vody ubývá a to zdražování má být jeden z postupů na ochranu těch spodních vod a má vést k tomu, aby se tam, kde je to možné, využívalo povrchových vod a aby nebyly spodní vody, které jsou čisté, jsou použitelné jako pitná voda, používané je třeba jako voda užitková, aby se rozdělil ten způsob toho užívání. To není nějaký prostředek na to, aby se tyranizovali nebo šikanovali uživatelé té vody, ale aby to vedlo k redistribuci těch zdrojů. Děkuji. Děkuji. Prosím, tedy další dotaz, připomínka, příspěvek, pan Konečný. Dobrý den ještě jednou, tak já mám několik, jsem si tady ve zkratce. Ten nápad paní Bohuňkový s tím zoo se mi líbil, jako obyvateli Krásného Března, vozidla, kdyby se zaparkovala ono v nešťastném za nádraží, který za mě parkoviště je teda hrozný, pořád to opakuju, a ten stav v podstatě poloprázdný, krásně by se to vyřešilo, mně se to líbí, tak bych rád požádal pana Dufka nebo město, když tady pan Dufek není, jestli by to dokázalo vyčíslit, kolik by to stálo a nějakou jednoduchou porovnávací tabulkou ty náklady dopravního podniku na přepravu, mohlo by to být zajímavý. Zastávka tam je, paní primátorko, v Krásném Březně naproti zoo je zastávka. Mně by se to jako líbilo, rád bych to podpořil, omlouvám se, není to dotaz. Jenomže se mi ten nápad takhle z voleje strašně moc líbil. Zastávka u toho je, ale zastávka u parkoviště Mariánská skála, protože o tom jste se zmiňovala. To se omlouvám, to není dotaz, to se mi jenom strašně v tu chvíli líbilo tenhle nápad, že bychom zabili dvě mouchy jednou ranou. Druhá věc, já mám trošku problém dlouhodobý s ulicí u naší základní školy, které navštěvuje moje dítě. A rád bych poprosil vás, paní primátorko, tady se dlouhodobě na sociálních sítích vedou diskuze jednotlivých občanů, kteří si stěžují na stav silnic za komunikací a možná i chodníků, já to nesleduju všechno.
všichni to přecházíme s takovým drobným úsměvem, kdy asi já mám pocit, že už nikdo neví, co patří, omlouvám se, že ho budu jmenovat panu Dařilkovi, nevím, jak se přesně ten odbor jmenuje, a co patří obvodům. Já jsem si to zažil, já vám řeknu svůj mikropříběh. Já jsem se jednoho dne v ulici Janešky České vymetl asi dvě díry na opravdu výrazné, které jsou tam dlouhodobě, jezdíme tam všichni, vozíme tam děti. A rozhodl jsem se zavolat na městskou policii, aby ten stav zhodnotil, že se mi to zdá nebezpečné. A za chvíli mi ta operátorka, vy je máte na velení, volala zpětně, že je to prověřila a že je to obvodu. Tímž problém asi pro ní skončil a že to předá obvodu. Pak jsem několikrát apeloval na paní starostku, jak to tedy je, ona mi říká, že ten proces, já ho chápu, je dlouhodobý těch oprav silnic, ale ve výsledku stále je to nebezpečný, stále jsou tam díry a tohle je stav města, to není jediná ulice, já ji říkám, že ji znám a denně ji projíždím. Můžeme se tomu smát, ale já bych byl rád, aby bylo jasně stanoveno a odráželo se to i v té komunikaci, co se týče města, kterou když si projdete, tak tam jsou, to řeší ten, pak lec, který starosta pak tvrdí, to je města, to není. A já to sám nevím, kde se obrátit s jednotlivými požadavky, kde se ti, jestli opravdu na pana Dařílka nebo na úřady městských obvodů, ale vy asi nejlíp víte, jak ty komunikace vypadají. To za sebe. Takže bych možná rád ocenil, kdyby se mi někdo vyjádřil z města, ne, asi to podám oficiálně jako 106 teď, k postupu policie ve věci mého hlášení nebezpečnosti komunikace a nesky české. Neumím specifikovat datum, případně ho budu dlouho hledat, ale jestli vy to ze záznamu dokážete a jestli ten postup, by mi město odpovědělo, byl ze strany městské policie zcela správný. Děkuji. Pak bych rád na základě zákona 106 obdržel kopii odpovědi panu zastupiteli Daručovi a paní doktorce, co se týče oné nešťastné stavby tady v centru. Včetně bych ji rád doplnil, abych si nemusel dávat doplňující odpovědi, výčet postupu stavebního úřadu v celé této věci od začátku. Protože je to opravdu nešťastná událost. Věřím, že tam stavební úřad bude mít svůj postup dokonalý. A jenom k panu Svobodovi, ono totiž malinko zapadla reakce, která mě překvapila. My máme zástupce, nechci to spojit, v SVS a v severočeských vodovodech a v kanalizacích. A přiznám se, já jsem se, tuším předminulé zastupitelstvo, pan Svoboda se ptal na cenu vody a zdůvodňoval. A pan Štěpař pro mě teda překvapivě, my máme nejdražší vodu v republice, možná jsme druzí první, nevím, je to takový nelichotivý prvenství. A pan Štěpář pro mě překvapivě tady obhajoval, že cena 100 korun je v podstatě v pořádku. Já si myslím, že pokud máme zástupce v tak výrazných společnostech, možná bychom tam mohli pro příště volit lidi, kteří by aspoň k těm lidem, když už se to snaží obhajovat, tu formu volili jinou. Já to neumím posoudit ekonomicky, já skutečně vím, že máme nejdražší a právě takovýto zástupci by aspoň v tom minimu, když už tam sedí, mohli mít snahu tu vodu zlevnit. Jo, protože bohužel je pravdou, že výrazně ty zisky plynou do zahraničí a v konečném důsledku to platíme my všichni. To je všechno. Takže v podstatě odpověď nevím, požádal jsem si tuším o několik 106. Rozumíme si? Já si můžu i ústně, pane doktore, pokud se nemýlím. No, budete mě nutit do písemné, nebo stačí ústně? My to zákon, myslím, umožňuje. Je to tak, paní primátorko, nebo pane tajemníku? Prosím? Já se omlouvám, já jsem zvyklý do řady městského obvodu Neštěmice. I tady jednou jsem si podal ústní a myslím, že jsem korektně dostal odpověď. Pokud vám to vadí, budu si muset hold to napsat, no. Takže nemůžu ústně. Musím písemně. Tak vám děkuji za vstřícnost, pane tajemníku. Dobře. Co se týká stavu komunikací chodníků, které jsou v našem majetku nebo je spravují obvody, ano, občané se často obracejí se stížnostmi, s podněty. My jsme často nazýváni jako parta udržbářů. Dobře. Máte na to právo, kdo to říká, já se tomu nebráním. My bychom se měli opravdu starat o naše majetky. Občané za mnou chodí, stěžují si, posílají petice a my se to snažíme řešit.
Včera jsme společně s bývalou paní starostkou Lazarovou navštívili, objeli s našimi úředníky Střekovský obvod. Budeme pokračovat i po dohodě se starostkami v kontrole stavu, se seznámení se stavem těch chodníků, komunikací. Chci vědět, v jaké fázi jsou přípravy projektové. Zda pan Řílek má v plánu opravovat chodníky či nikoli. Zajímá mě to, trápí mě to, projíždíme městem, mám pocit, že jedeme po tangodromu, ten stav je opravdu vážný a my se k tomu budeme postavit tak, že budeme muset uvolňovat další prostředky, protože těch 15 milionů, které jsme schválili v červnu, v červenci, bohužel stačit nebude. Takže my se budeme opravdu snažit, paní starostka Tomková v Neštěmicích, myslím si, že jeden z příkladů starosty, který se stará o ten obvod a řeší tyto věci, a pokud je vám odpovídáno na 106 i na ústně podanou 106, tak fajn, ale má to nějaké náležitosti a my bychom rádi, abyste ji podal písemně. O to vás prosím, abychom podchytili veškeré dotazy a mohli odpovědět správně. Tak, a to je asi všechno. Paní Tomková, prosím. Já bych to chtěla upřesnit. Pan Konečný měl zřejmě na mysli dotaz vznesený na zastupitelstvu našeho městského obvodu. Nejednalo se o dotaz v režimu zákona číslo 106. Byl to jednoduchý dotaz, na který jsme mu v krátké době odpověděli. To je jedna věc. Za druhé, tady bylo zmíněno, že obvody spravují komunikace, nespravujeme. Jo, my pouze delegujeme dál na odbor dopravy zdejšího magistrátu, pokud je tedy správcem komunikace, a oznamujeme závady a popřípadě ještě oznamujeme na krajský úřad, který je také správcem některých komunikací na území našeho města. Takže tuto informaci bych ráda upřesnila, aby náhodou občané aby věděli, že my jako obvody nejsme správci těch komunikací. Myslím tím silnice, samozřejmě. Děkuji, prosím, pan Daduč. No, já bych asi upřesnil tu odpověď, kterou pan Konečný dostal ohledně toho, jestli může na základě zákona 106/99 požádat ústně. To samozřejmě může. Ovšem platí, že pokud mu ten povinný subjekt není schopen na místě ústně odpovědět, tak potom si musí požádat písemně. Děkuju. Já děkuji za doplnění, takže objasnění. Prosím, paní Modrá. Já jsem jenom chtěla říct v situaci, kterou připomínal pan magistr Krsek, ta situace, kdy město prodalo pozemek, který v současné chvíli potřebuje, že je to otázka právě těch vizí, které nám bude často vyčítány, když bude mít to město nějakou představu o tom, jaký bude vývoj těch jednotlivých území a jaký bude vývoj potřeb těch jednotlivých organizací, tak pak samozřejmě nemůže dělat takové věci, jako že prodá pozemek, který následně potřebuje. To je jedna věc. Navíc Kovošrotu, že jo, u zoologické zahrady. A druhá věc je, že jsme tady opakovaně mluvili o tom, hlavně pan magistr Raduč, o tom, že je třeba udělat nějaký soupis těch potřeb stavebních na těch komunikacích, ať už se to týká chodníků nebo silnic. A že kdyby takový soupis existoval, tak by bylo možné říct, která, a byl by přehledný, bylo by nějakým způsobem označený, jak významně je poškozená ta která komunikace, pak by bylo transparentní, která ta komunikace se vybere k opravě a která ne. A připadá mi tristní, abyste vy, paní primátorko a paní bývalá starostka Střekova chodili někde a hledali, kde je co, jak poškozený. To je přece otázka příslušných úředníků. To přece nemáte dělat vy. To mi připadá fakt smutný. Děkuju. Mně ne. Pokud přijde za mnou občan, pokud přijde petice, pokud se na mě obracejí přímo občané, tak je minimálně slušností se seznámit s danou problematikou, podívat se na to, abych mohla odpovědět a nenechat si připravit odpověď jen ze strany úředníků. Nic jiného v tom nehledejte.
Těch žádostí přichází opravdu spousta, ať je to Ticiánova ulice, ke hradu, ať je to na budově, prostě z celého města, protože to město je ve stavu, jakém je. A víte, jak to je, pokud vám úředník zpracuje odpověď a vy ten stav neznáte, tak to podepíši a já se nechci podepisovat pod něco, co neznám. Tak to mi teda připadá fakt smutný, vy byste měla řešit koncepční záležitosti a ne to, v jakém stavu je kdy jaký chodník. To přece musíte důvěřovat těm svým úředníkům, pokud jim nemůžete důvěřovat, tak máte vyvinout tlak na to, aby byl vyměněný a ne chodit kontrolovat každým úředníkovi, jestli správně rozhodl, jestli ten chodník je míň nebo víc poškozený. To jako fakt mi to připadá smutný. Takhle by ta správa města se vypadat neměla. Tak já nevím, já si myslím, že jsem tady pro občany, měla bych být k dispozici a jednám a konám v zájmu veřejnosti a občanů. Je to váš pohled, já si myslím, že to dělám správně a jsem tady proto, aby když mají problém, požadavek, který nedokážou řešit, tak aby se mohli obrátit na mě. Prosím, pan Madar. Já si myslím, že je věcí paní primátorky, jestli chce vidět chodník nebo silnici a když všechno stíhá, tak je to jenom dobře naopak, když má přehled. Ale já jsem chtěl doplnit paní starostku Tomkovou, skutečně, aby bylo zcela jasno. Veškeré silnice ve městě třetí třídy spravuje město a odbor pana inženýra Dařílka. Druhou třídu, což je pár silnic, má krajský úřad. Obvody nemají skutečně nic. Chodníky jsou rozděleny a byl bych nerad, aby město bylo napadáno, protože když jsme se tady bavili, tak před rokem v rámci půlročního nějakého rozpočtu nebylo utraceno na silnice vůbec nic. Teď se aspoň něco děje. A pan inženýr Dařílek, mě mrzí, že teda tyto dotazy vznášíte, když tady není ani Dařílek, ani pan Dufek, což je blbě. Má soupis všech těchto, když se budu bavit konkrétně o silnicích. Myslím si, že ho chtěl, tak jsme ho všichni viděli. Já myslím, že jako tak, aby jsme tady říkali, já bydlím tamhle, tak já chci tady tu díru, kdybych já přišel, že chci opravit díru a nikam nechodím, tak ještě budu napadený, že tady prosazuju. Takže on má přehled a nechává se to na něm. Vysoutěžil, prosím vás, na 6 nebo 8 let, já teď nevím, na 8, nižší ceny, než byly doteďka na opravy silnic a chodníků. Navýšili jsme tam 15 milionů, ale všichni přece víte, kolik je tady potřeba na to, aby se opravili všechny silnice. Lidi nám to tady pan Dařílek říkal, je to 500 milionů. Máme jí? Nemáme, platíme dluhy, takže buďme realisti. A oni prostě opravujou tak, jak to pořadí nám ukazovali. A další roli v tom hraje, pan Dufek by to řekl líp, i to, pokud v těch silnicích dělají nějaké investiční akce další organizace typu Čvaku, Telekomu a já nevím dalších věcí, aby to byla sdružená, pokud možno investice. Takže pokud by město mělo 500 milionů, tak můžeme mít za rok tady super silnice, ale bohužel nemáme. On má 30 milionů ročně, na letošek dostal 15, 45 milionů na silnice. Prostě tak to je. Děkuji, prosím, paní Lazarová byla přihlášena, pak pan Konečný a já si vás dovolím po panu Konečným požádat o 15-minutovou hygienickou pauzu. Děkuji. Já bych chtěla jenom říct paní doktorce Moudré, a i to nechá na mě, jestli budu v objíždět Střekov, který znám, jaký jsou tam problémy. Děkuji, prosím, pan Konečný. Pane doktore, já tady samozřejmě jsem pro to, abych nadával na díry Vanešky České. Jako jestli chcete, ať mám nadávat na Všebořice, tak já si je projedu, budu tady nadávat příště na Všebořice, kde vy bydlíte, ale můžete nadávat na ně vy, nebo vaše paní, jo. Takže se mi nedivte, známá tam havarovala. A jestliže se vám paní primátorko volá na městskou policii a dostane se mi ten postup, který se mi jde, tak je to vaše odpovědnost, tam městskou policii řídíte vy, jestli se nemýlím. Já jsem dostal odpověď, vy si to nahráváte, městská policie, a o to ty nahrávky jsou. Tak si přehrajte ten postup té městské policie, kdy se na ně já jako občan obrátím a vy jste tady pro občany. Přehrajte si to, nechtějte po město šestku a zareagujte mi, zatelefonujte mi, napište mi, omluvte se mi nebo nevím. Já jsem apeloval na to, že ta silnice je nebezpečná, že ty výmoly jsou nebezpečný. Prosazujeme tady cyklistiku, tam si cyklista regulérně rozbije ústa. Kdyby tam byla nějaká značka, cokoliv, v pohodě.
Odtud ta městská policie jsou. A vy mě tady, po mně chcete, ať si to podám na 106, tak to tady jste možná pro některý občany, ale ne pro mě. A co se týče těch žádostí, samozřejmě já to rád napíšu, pro mě to zdržuje, já už se na to brzo vykašlu, vždycky říkám, a stejně to napíšu, ale samozřejmě já tu vstřícnost do toho úřadu očekávám, já sem jdu se zeptat, čekám tady 3 hodiny, beru si na to volno a podám si 106, jestli neumíte reagovat, nebo si mě prozvat, můžeme to probrat. Jo. Takže jenom tohleto jsem chtěl. Takže já opravdu za Anešku Českou u školy, pane doktore, si dovolím apelovat, jsou tam díry. Byl jste tam někdy? Teď někdy? Nebyl. Tak paní primátorka, byla jste tam někdy? Nebyla. No já jenom, že byste se tam mohli v té vaší činnosti jet podívat, vyfotit se tam taky, jak jste tam byli, a potom s tím něco udělat. Jo? Takže děkuju. Vy nás žádáte o pomoc, já se slušnou formou snažím vyhovět a vy nás takhle napadáte, zesměšňujete, že se někde fotíme, pro Boha, děláme to pro lidi, ne pro svoje PR-ko, a lidi by měli být informovaní, že něco se děje. Co se týká Krásného Března, my se domluvíme s paní starostkou, projedeme to tam a další věci jsme už řekli, je to otázka financí, nějakého plánu a tak dále. Podívám se na to, jakým způsobem postupovala městská policie. Já teď musím konstatovat, že je přítomno pouze 10 zastupitelů, čili již nejsme usnášení schopní. Pokud se na někoho z řad občanů nedostalo, prosím, napište své podněty, dotazy písemně, budeme se jimi zabývat. Já vám všem přeji hezký den, hezký zbytek dovolených a uvidíme se v září na jednání dalšího zastupitelstva. Hezký den a děkuji vám všem.